Tak děkuji všem, že, si, že jste si udělali čas na dnešní školení a jak jsem psal, je to trošku netradiční termín v tom, že během prázdnin, je většina lidí nadovolený nebo končí dřív práci, protože chodí domů za rodinou nebo má nějaký nači kolíčky, takže o to víc si vážím toho, že jste si našli čas chci se bavit tentokrát o Azure Active Directory. Nakonec z toho materiálu je tolik, že to rozdělím na tři části. V té první části se budeme věnovat nějakému initial footholdu, tomu, jak se útočníci dostávají dovnitř sítě, nebo dovnitř Active Directory. A cílem je vlastně, abyste si z toho, abyste to pochopili, abyste viděli ty principy a pokud vám něco nebude jasný, tak se ptejte, protože jako není, není problém se ani zeptat, jsme v podstatě v přátelském kruhu tady a je mnohem lepší se zeptat a pochopit zbytek těch materiálů, než se ztratit někde na začátku a pak už z toho nic nemít, z té přednášky v podstatě mít jenom ztracený čas z toho. A, a stejně tak to nemusí být takový, že, nebo podívejte se, ale těch materiálů je fakt hodně a je úplně normální, že někdo něčemu neporozumí, protože hodně věcí budu zjednodušovat, přeskakovat a je to poprvé, co to vyprávím, nebo co, co tohleto téma načínám, takže se může dost pravděpodobně stát, že něco pokládám za samozřejmou znalost, ale samozřejmá znalost to není, nebo to vysvětluji prostě moc jednučně. Tak se ozvěte, buď to zvedněte ruku, nebo napište do chatu a já se pokusím na to zareagovat. Pokud bych nereagoval, může se stát to, že jak jsem zabráný do těch slajdů, že nevidím ten chat, za to se omlouvám. A když tak někdy v polovině toho školení si uděláme nějakou přestávku. Tak jo, tak se do toho pustíme. Jak jsem říkal, já jsem tu přednášku připravoval na Azure Active Directory. Během toho Microsoft nám tu Azure Active Directory přesměnoval na Microsoft Enter ID. Doufám, že už to bude finální jméno, proto už se rovnou v té přednášce budu k Azure Active Directory odvolávat jako k Entry ID. Je dost možný, že to ještě budu často kombinovat, protože jsem se na to taky sám úplně nezvyknul. Tak, uh, Microsoft Enter ID. Je to věc, kterou v podstatě má skoro každý. Mají skoro každý, protože všichni, co mají nějakého Azure Active Directory tenanta, tak mají svoji vlastní Entra ID. Ale je to věc, která funguje v podstatě sama od sebe, takže se nikdo nemusel nikdy nějak zajímat, jak s tím pracovat. Častokrát to mají firmy udělané tak, že svoji on-premovou Active Directory synchronizují právě do Entra ID a tudíž všechno zpravují ve svý on premový Active Directory a tudíž jako do té Azure AD nebo Entra ID nechodí. tak Microsoft vlastně připravil tuhle, představil tohleto tu Azure Active Directory spolu se so svýma uh, produktama od Azure. A ten název a vlastně i to, proč to přejmenovávají, je takový, že oni to pojmovali Azure Active Directory. Takže to ve spoustě lidech evokuje, že to je vlastně Active Directory, akorát v Azure, takže cloudová, že to je v podstatě podobná technologie. Uh, ona je to podobná technologie jenom jakoby na první pohled, na oko, jinak je postavená na úplně modernějších principech. Netáhne si moc legacy věcí z toho Active Directory prostředí. A je prostě cloud first, je postavená přímo do cloudu. A co je důležité pro nás pro zprávce, je to, že nám přináší výrazně vyšší míru zabezpečení než on premo Active Directory. Ale důležité je správně ji zpravovat. A proč jsem se rozhodl vlastně to načíst, to téma? Protože, jak jsem řekl, Téměř každý tu Entry ID má, protože má nějakého svého 365-kového tenanta. Má třeba Exchange Online, má SharePoint, OneNote, OneDrive a teďka hlavně po covidu Teamsy. A já nad tím přemýšlím tak, že často řešíme ransomware výtoky u firm, které byly kompletně zašifrované. A ta největší, ten největší problém u těch firm, které byly zašifrované, bylo to, že ty zprávci správně neporozuměli nebo nevěnovali dostatečnou pozornost zabezpečení Active Directory. A nebo to, že Active Directory je tady s náma od roku, já nevím, 20 něco, ale řekněme, že od Windows do 2008 už se výrazně neměnila. A to nám dává nějakých 15 let, takže je tady s náma 15 let a stejně vlastně poslední roky zprávci prohrávají nad těma útočníkama. Právě v tom, že ty útočníci znají tu Active Directory líp než ty obránci. No a teďka ta Enter ID je tady s náma mnohem kratší dobu, ale je to úplně stejně rozsáhlá technologie, možná i o trošku větší, než Active Directory. A jaká je teda pravděpodobnost, že ty obránci se naučí pořádně tu Entra-ID? Je, je malá, jo? nebo musíme s tím začít něco dělat, tak abychom brzy neprohrávali na této rovině v tom cloudu u té Entra-ID. Vlastně to, proč se neděje tolik problémů s Entra ID je spíš daný tím, že ty útočníci nemají nějaký monetizační model, co s tím dělat. Takže i když mají nějaké firmy kompromitované nebo mají přístup k jejich datům, tak nemají ten monetizační model, který je nejčastěji právě u těch firm v tom, že jim zašifrují veškerý data a potom chtějí výkupný za to, aby ty data dešifrovali. Když to tady v tom Azure Active Directory nebo Entra ID, je to takový, že OneDrive má verzování, SharePoint má verzování, Exchange má taky nějakou možnost cuknout s těma datama zpátky a vlastně se vrátit před ten stav toho zašifrování. Na nějaké konferencích už byly demonstrovány nějaký proof of concept možnosti, jak vlastně zašifrovat ty data v cloudu ani aniž by to verzování ochránilo, ale řekněme, že to zatím ty útočníci neadoptovali, nebo neviděli jsme, nebo neřešili jsme zatím takový incident, kde by vlastně někdo někoho vydíral kvůli tomu, že mu zaširoval data v Azure Active Directory. Asi hodně velký rozdíl byl taky mezi tím, že a, a, to přejmenování toho Microsoftu je fakt strašný, ale dřív ty, to co byly Office 365, což vlastně SharePoint, OneDrive a Exchange je jedna věc a další jsou Azureový resursy, jako virtuální servery, databáze, úložiště, který vlastně tu ochranu toho verzování nemá. A pokud to špatně nastaví, tak se opravdu dají smazat a ten jako ta firma nebo ten subjekt nebo ta oběť může o ty data skutečně přijít, když to ten Exchange, SharePoint, OneDrive, to verzování mají a není pro ty útočníky tak jednoduchý ty data zničit, tak aby donutila tu oběť zaplatit za ty peníze, za to peníze, za to navrácení těch dat. A jako Řekněme pro nás podobnánce, v čem ID nebo jež Active Directory je dobrý. Tak v podstatě stejně jako Active Directory je to nějaký Identity Provider. To znamená, že to je nějaká databáze uživatelských účtů a ta nám umožňuje, aby jsme napojili ostatní aplikace na tuhle databázi a kamkoliv se přihlašujeme, aby jsme se přihlašovali jenom právě tou jednou identitou, kterou máme. Což je dobrý proto, že pokud firma má často nástupy a odcházejí lidi, tak když zakládáme nový uživatelský účet, tak ho založíme jenom v Active Directory nebo v tom entra ID a najednou ten uživatel může do všech aplikací, kam mu dáme ten přístup což je super. Navíc ten uživatel má jenom jedno uživatelské jméno, jedno heslo, třeba jenom jedno MFAčko, takže je to i z uživatelského pohledu jednoduchý. Nemusíme mu na začátku ukládat pět hesel nebo vysvětlovat pět hesel, generovat pět hesel. Stejně ty uživatelé mají problém si zapamatovat jedno komplexní heslo na to, aby jsme jim jich dali pět. Jo. A ještě do toho pět MFAček, ideálně, aby každý MFAčko byla jináčí aplikace. Další výhodou je to, že jak ten uživatel používá tu svoji identitu, jak se přihlašuje do jednotlivých aplikací, tak se sbírají logy vlastně. Kdy se přihlásil, kam se přihlásil, z jakého zařízení se přihlásil a tak. A zase, tady to máme na jednom místě. Místo toho, abychom chodili do každého systému zvlášť a koukali se, kdy se tam ten uživatel přihlašoval, a jak se tam přihlašoval, a pokud možno ještě každý ten systém bude mít jinou formu logu, tak tady to máme na jednom místě vlastně v tom identity provideru, buď to v ty Active Directory nebo v tom Entry ID. Dál ta Enter ID naproti Active Directory už tím, jak ji stavěl vlastně pro úplně jinou dobu, tak má nativní podporu pro MFAčko. Do Active Directory to MFAčko v podstatě drátujeme a to MFAčko tam není tak účinný, jako v tom v Jo. V tom v Active Directory to MFAčko v podstatě funguje jenom spíš na RDP přihlášení nebo na lokální přihlášení do stanice, ale pro zbytek jakoby, přihlášení v rámci té sítě je neúčinný. No a to, co nám přináší Entra ID nejvíc, jsou conditional access politiky. Ty jsou sice prémiová funkce, je to od Azure Active Directory nebo Entra ID Premium 1, ale ty nám umožňují vlastně s těma politikama, dokážeme řídit, kdo může, kam může, s jakými právy a to, co je nejdůležitější, z jakých podmínek se může přihlásit do té aplikace. Že třeba, aby se mohl přihlásit do té aplikace, tak musí být nějaká tak musí jít třeba z firmního počítače, nebo musí být z konkrétního firmního počítače, nebo se musí přenásit nějakou konkrétní autentizační metodou, nebo, nebo, jak často se musí reautentizovat. Nebo že třeba to přihlášení nesmí jevit žádný známky jako pozřelého chování, že, že by to vypadalo jako, že tu identitu to může tady někdo unesl. A tohle je vlastně super, protože nám to dává jedno místo, ze kterého všechny tyhle ty věci dostává a dokážeme řídit. Proto vlastně se nám hodí tadyhle ten identity provider, čímž je ta Entra ID. A tím, že Entra ID je vlastně cloudová záležitost, tak ona nám umožňuje integraci s cloudovými aplikacemi, ale stejně tak je možné tam naintegrovat i starý on aplikace. Jo, ty on aplikace tu, tu podporu získají tím, že i tu podporu přidá tam výrobce té aplikace, anebo se to udělá třeba přes nějakou Azure aplikační proxy. A tím, že vlastně ta Azure Active Directory nebo Entra ID se snaží podobat Active Directory, tak má i nějaký skupinové politiky, který, ke kterým je potřeba zase Intune. Microsoft si za to samozřejmě nechá zaplatit. Navíc ten Intune je podobný jako skupinové politiky, v něčem funguje trošku jinak, ne všechny funkce tam ještě teďka v tuhle chvíli jsou. Je tam pak nějaká funkce Information Protection pro Microsoft 365, která zase se snaží bránit proti datalikům, proti uniku informací. Já bych řekl, že vlastně do doby, dokud jsme měli jenom Active Directory, tak jsme hlavně řešili to, aby nedošlo k zašifrování dat nebo aby nedošlo k nějakýmu výpadku v té sítě. Ale bránit se proti úniku dat bylo strašně moc těžký, spíš bych řekl téměř nereálný. Ale vlastně s tou Azure Active Directory a s těma dalšíma funkcionalitama, který tam Microsoft přidává, si myslím, že vlastně už se dá hrát to, že dokážeme obránit, uchránit uživatelský data tak, aby je nemohl nikdo ukrást a aby je nemohli ukrást třeba ani samotní uživatelé dál, tam je funkcionalita tak Defenderu, nebo tam Defender pro Microsoft 365, nebo je Active Directory, má spoustu komponent, ať už antivirus, EDR, tak tam jsou pak Defender pro cloudové aplikace, kdy kontroluje vlastně naši práci v cloudových aplikacích, kdy prochází třeba ty logy identity providerů, těch přihlašování uživatelů a hledá v tom anomálie, a dál tam je nějaká funkcionalita i pro uh, zprávu privilegovaných rolí, kdy uživatel si může zažádat o to, že chce víc privilegií, někdo mu to musí schválit. Uh, jde to jenom třeba na nějakou dobu, třeba na dobu pěti hodin a po pěti hodinách je zase to privilegium tomu uživateli odebraný. A kdybychom se na to koukali jako zprávci, tak vlastně ta Entra ID z Active Directory jsou podobný v tom, že v obojím jsou uživatelé skupiny, máme tam zařízení a plus minus skupinový politiky. To je vlastně ten rozdíl v tom, že v Entra ID je Intune a ten má trošku jinou, jakoby, jiný možnosti konfigurace než standardní skupinové politiky. Ale v čem se to liší, tak už může být jenom webový nebo to rozhraní, kterým toho identity providera zpravujeme. A většina z vás už to viděla, ale jak vidíte, Entra ID je vlastně webová cloudová aplikace, kdežto Active Directory je vlastně on-premová aplikace. A je to je tam jiný jakoby, rozdělení toho, kdo za co zodpovídá. Vlastně v aktiv, u Active Directory za to se odpovídá, zodpovídáme vždycky my jako zprávci. Musíme mít nějaký server, ať už virtuální nebo fyzický, s operačním systémem. Ten operační systém musíme aktualizovat, udržovat, konfigurovat a nad ním provozujeme tu Active Directory. To znamená, my jsme zodpovědní za všechno. Když to u Microsoft Entra ID, vlastně my dostáváme nějaký privilegia, nějakou adresu webovou, ale už vůbec netušíme, na čem ta entra ID běží a nestaráme se o ten podkladový hardware ani o žádnou UPSku, žádný antivirus, nic. V podstatě my to dostáváme jako službu. Takže je to tohleto rozdělení těch týs odpovědnosti dá se to liší i v autentizačních mechanismech, který se v obou technologiích používají. Ty jsou úplně odlišné. U Active Directory máme NTLM a Kerberos. Když to u Entra máme OAuth a SAMA. A k těm se dostanu vlastně dál během té přednášky, protože to je právě důležité vědět, jak ty protokoly fungují pro to, aby člověk dokázal přemešlet nad tím zabezpečením. I další rozdíl v tom, jak se vlastně do těch služeb přihlašujeme. Jo. Do těch Active Directory se přihlašujeme zase nějakým pustým klientem, většinou, kam zadáváme uživatelské jméno heslo. Vpravo vidíme přihlášení do Windowsu, nebo tom, že by tak přihlášení na vzdálenou plochu. A vlevo je přihlášení do Entra ID, kdy je vidět, že vlastně už se můžeme přihlášovat jinýma metodama, než jenom uživatelským uh, uživatelský a, jménem a heslem. A když se podívám na ty autentizační mechanismy, tak u Active Directory máme primárně hlavně uživatelské jméno heslo a prostě Enterprise někde používá i čipové karty. Když to u Entra ID už těch přihlašovacích metod je hromada. Jo, vlevo je tabulka od Microsoftu, kde je vlevo autentizační metoda, prostřední sloupec Primary Authentication, říká jenom, jestli vlastně tímhletím způsobem se dá přihlásit a nebo jestli je to způsob, který je spíš doplňkový k nějakým jinému přihlášení. Že, to, že třeba když tam vidím uh, tenhle ten druhý řádek Microsoft Authenticator Push, tak primary authentication je no, to znamená, že já ho nemůžu použít k tomu, aby se přihlásil na svůj účet, ale můžu ho použít pro to, abych k nějaký jiný metodě, aby to byl druhý faktor pro nějakou jinou metodu, třeba právě pro uživatelský jméno a heslo. Aby to byl MFA druhý faktor, anebo self-service password reset, aby to sloužilo pro reset hesla řízený samotným uživatelem. Taky to. zapomněl jsem heslo, takže to se potvrdím svou identitu nějakýma jinýma metodama a bude mi umožněno si to heslo resetovat. Bohužel zatím Azure Active Directory nebo Entra neumožňuje odstranit heslo z uživatelských účtů a úplně jako ten na ten způsob pověřování eliminovat. Tak a teď se dostáváme k tomu a tak surfisu, na který jsem vás nám naděl na tuto přednášku. A co mi jde, chci se zaměřit hlavně na ten initial food hold. A to znamená to, že útočníci jsou mimo entry ID, mimo firmní síť, nemají nic a snaží se získat první krok do té vnitřní sítě nebo do entry ID nebo do třeba on sítě, která je napojená na tu entry ID. A jak vlastně přemýšlím nad tím, jaký jsou různé metody initial food hallu? Tak jednak tím, že zkoumám to, co se objevuje ve světě, co útočníci aktuálně zneužívají. A zároveň k tomu přidávám naše zkušenosti z toho, co ty útočníci dělají na on-premu a co si myslím, že je možný, nebo ne, myslím, že je možný, co je možný dělat i v cloudu, jenom to zatím nepozorujeme. Takže něco, o čem si myslím, že bude zneužívaný. A u toho initial podhodu se budu hlavně věnovat jenom jako té cloudové části, jenom ty entra ID. Pro představu, kdyby to byla entra ID, která není napojená na on-premovou Active Directory. Ono, jak máme, máme napojenou entra ID na on-premovou Active Directory o, přes AD Connect, tak to začíná být výrazně o, komplikovanější. Ani ne tak pro ten initial food hold, ale řekněme pro ten laterální pohyb a pro tu persistenci. Ale tak to uvidíme u dalších přednášek a zároveň některé věci zjednodušují. Takže i když to možná bude vypadat některé věci komplikovaně, tak jsou zjednodušení a časokrát tam existují různé výjimky a komplikace k tomu nebo větší komplexita. A když byste něco potřebovali, není problém se zeptat a můžeme se pobavit i o detailech. Tak. Já jsem řekl, že ta Enter ID je postavená od začátku, a s bezpečností v hlavě vlastně se poučili z těch návrhových chyb, které udělali v Active Directory. Takže vlastně, že Entra ID je bezpečnější. Ale zároveň teďka říkám, že tady máme nějaký attack surface a že se vůči ní dějou nějaké útoky. Já si myslím, že ano, ta Entra ID je postavná bezpečně a ale, aby um... ale máme tady jakoby dva kroky, které si myslím, že zase tu bezpečnost snížili nebo udělali ten attack surface výrazně zvýšili. A jsou to dva trendy: cloud a bring your own device. Ten cloud, protože dokud jsme měli naše Active Directory prostředí, tak to bylo Active Directory prostředí, které bylo uzavřené v nějaký lance oddělený od internetu routerem a v podstatě z internetu se nedalo do té Active Directory dostat. To znamená, na to Active Directory skoro nikdo nemohl útočit. Jasně, tak pak jsme tam měli nějakou VPN, nebo jsme tam měli nějaký RDP, a to jsou taky ty nejčastější cesty, nebo Exchange, a to jsou taky ty nejčastější cesty, jak se ty útočníci s ransomwarem do těch sítí dostávali. Ale když je ta síť oddělená, tak jako nás to moc netrápí, a i když je blbě vykonfigurovaná, tak není nikdo by na ní útočil. A to Bring Your Own Device nám zase stírá to, že do té doby, dokud jsme měli svoje Active Directory prostředí, tak vlastně ten, kdo se mohl do toho Active Directory připojit, byli vlastně zaměstnanci, co přišli s firmníma počítačem a málo kdo, aspoň z mých zkušenosti, si nosil domácí počítač do firmní sítě. A stejně tak, když se připojovali do VPNky, tak vlastně do té VPNky se připojovali z firmních notebooků, které byly vykonfigurovány. vlastně všechny tyhle ty firmní zařízení byly pod nějakou kontrolou, nebo sami jsme se pečovali, měli jsme na nich nějakou konfiguraci a měli jsme na nich nějaký monitoring s antivirem. Když to teďka vlastně ta Entra ID nám dělá to, že se vůči ním může ověřovat kde, kdokoliv z celého světa a ještě ke všemu se do toho ověřují lidi ze svých firmních počíta, ze svých soukromých počítačů, který mají do jakou konfiguraci nebo je o ně do postaráno. A to podle mě, i když ta Entra ID je bezpečnější, snižuje to zabezpečení nebo zvyšuje to riziko toho, že se stane nějaký problém. A obou dvou kategoriím se budou vlastně celou tu dnešní přednášku věnovat, tak jsem zvědavý, co si budete sled. na konci, jestli mi dáte zapravdu, anebo to uvidíte jinak. Tak vlastně pro ten initial food hall, když začneme, tak nejčastějším problémem je phishing. Jo, právě to, že ta služba je cloudová, tak kdokoliv může spamovat ty naše uživatele, a když od těch uživatelů získá přihlašovací údaje nebo něco, tak se hnedka v cloudový entry ID může ověřovat. Když to, kdyby získal přihlašovací údaje od nějaký Active Directory, on premový, no tak ještě by se potřeboval k Active Directory vůbec dostat, aby mohl k něčemu využít ty jména Takže řekněme, že pro initial foothold tady máme phishing. A ten phishing má nějaký payloady. Vlastně phishing je falešná zpráva nebo nějaký e-mail, žoucí e-mail, který chce potom uživateli, aby něco udělal, ale ten e-mail má jakoby falešního adresáta a je to, jakoby, je to podvod, je to podvodný e-mail. A jeden z těch payloadů, těch cílů může být takový, aby ten uživatel na tom počítači pustil nějaký malware toho útočníka. To, co by ten malware mohl dělat, to vlastně nechám na tu druhou, nebo na pozdějc, ale teď to změníu, protože vlastně cílem phishingu může být malware. Dalším cílem phishingu může být právě ukradení těch přihlašovacích údajů. Já jsem tady pro tu z zrecykloval jednu ze svých prezentací, které už jsou trošku starší a který jsem měl na nějakou konferenci. A vlastně jedná se o prezentaci toho, jak se dá udělat falešná phishingová stránka, na kterou dostaneme uživatele a on se vlastně nám tam přihlásí do 365 to přihlášení do těch 365, k tomu uživateli bude normálně fungovat a ten uživatel má šanci poznat, že je na falešní phishingové stránce jenom pomocí URL adresy, která je vlastně v tom prohlížeči po tom, co otevře ten link, ale jinak vlastně ta webová stránka, ta falešná, má validní certifikát, takže říct, že to musí mít zámeček, to nepomůže. A stejně tak ta stránka vezme jenom správný uživatelský jméno a heslo, protože vlastně ta stránka, nebo ten útok spočívá v tom, že ten útočník se dostane do man in the middle, kde vlastně Obě sice komunikuje s ním, ale on to všechno přepusíná na Office 365 a co se vrací z Office 365, zase přepusíná zpátky uživateli. Tudíž ta nejde poznat z funkcionality té webové stránky, že jste na falešné stránce a stejně tak to nejde poznat ani ze vzhledu té falešné stránky, protože ta falešná stránka je prostě věrná kopie nebo nevěrná, je to kopie tý skutečný přihlašovací stránky do 365. A tuhle tu vlastně prezentaci jsem měl proto, že jsem chtěl ukázat, že vlastně MFAčko je dobrá věc, ale není vše spásný, protože i více faktorů ořování se dá obejít. Jo. A tady vlastně to, co běží zatím na pozadí, je setapování toho nástroje Evil který vlastně se postará o vydání validních certifikátů, o vytvoření té phishingové stránky, a oko o ty komunikace mezi uživatelem a 365. Jediný, co my pak musíme vytvořit, je nějaký falešný uh, phishingový e-mail, který vlastně tomu uživateli pošleme tak, aby se dostal na tu naši uh, stránku. Jo. Tam vlastně na pozadí už proběhla konfigurace. Uh, ta konfigurace tam byla od začátku, takže kdyby se na to někdo díval, tak vlastně podle těch kroků si to může uh, doma odzkoušet. A já tady zastavím to video. To je vlastně jeden z takových těch standardních pokusů uh, na. Od sociální inženýrství na uživatele, kdy se mu zobrazí nějaký PDF, který vlastně takhle správně má vypadat, ale píše se, že on nevidí ty správné data, protože se mu je to chráněný právě uh, Microsoft Data Protection nebo Asian Information Protection. Se to tehdy jmenovalo jakoby nástrojem pro uh, ochranu dat proti úniku a je potřeba, aby se nejdřív pověřil účet 365, kam, aby se mu zobrazil obsah toho dokumentu, což je samozřejmě jako fake, ale o to, že uživatel jak na to klikne. Dostává se právě na tu stránku toho útočníka, na tu phishingovou. V rámečku je vidět ta URL adresa té falešní stránky a tohle je jediná možnost, jak poznat, že vlastně uživatel je na falešné stránce. Protože zbytek toho, jak říkám, je jenom přeposláných z 365 a cokoliv vlastně se na těch 365 změní, tak ten uživatel to vždycky jako uvidí správně, takže je to jenom o té URL adrese. No uživatel se uh, ověří, že ho zadá tam uživatelské jméno, následně tam zadá heslo a následně tam zadá víc druhý faktor toho ověřování. A v tuhle chvíli ten uživatel je normálně v Outlooku, akorát není v tom skutečném Outlooku, pořád jakoby na phishingové stránce toho útočníka. Ten by mu teoreticky mohl teďka zobrazovat trošku i jiné informace, třeba tam vkládat e-maily, které tam nejsou, nebo některý e skrýt, ale to není cílem. Před cílem jakoby tohle phishingového útoku je dostat uživatelské jméno heslo, který bez MFAčka jako k ničemu moc není, ale krom toho uživatelského hesla ten útočník dostane nějaký tokeny a dostane i nějakou kůky, kterou, když vloží na tom svém počítači, na který se teďka koukáme, když se to vloží do prohlížeče, tak se vlastně přihlásí do Outlooku za toho daného uživatele. Jo, tohle je ta cookie, kterou stačí takhle nakopírovat. Půjdeme na stránku toho Outlooku, a tam vidíme, že nejsme přihlášený, ale teďka vlastně použiju jenom cookie editor, do kterého vložím ty zachycené informace. A když tu stránku teďka refreshnu, tak už přihlášený jsme. No. A vlastně tady tímhle demem chce demonstrovat, že vlastně MFAčko je dobrá věc, není šestpásná, vlastně to MFAčko chrání jenom ten proces přihlašování, ale potom se uživatel přihlášený, tak tam vzniknou nějaký kuky, který každý, kdo k ním získá přístup, tak může ukrást identitu toho uživatele pro tu danou službu, což v tomhle případě byl Outlook. A vlastně v tom uh, demo, demu, co jsem tehdy udělal, jsem pokračoval i v tom, že tohle byl útok jakoby na live účet, na Microsoft účet nefiremní, ale stej, stejným nástrojem se dá pokračovat vlastně v útoku na firemní účet. Jo, jenom je potřeba to překonfigurovat. A to možná trošku přeskočím, ať o, se nekoukáme na a, nudu. A zase teď, o, řekněme, přišel phishingový účet, o, přiš, přišel phishingový dokument nějakýmu firmnímu uživateli, že je stejný příběh, on na to klikne. Teďka jde na, o, zase na tu phishingovou stránku se dostane, dá tam své přihlašovací údaje a tady jsem chtěl demonstrovat i to, že i nejde jenom o MFAčko, ale já vlastně můžu takhle získat přístup uživateli, který je chráněný i jinou přihlašovací metodou, ať je to nějaký passwordless o, skrz Microsoft Authenticator, nebo je to třeba Fido, no, Fido vlastně ne, Fido ne, ale tenhle ten Authenticator, jo, a k tomu Fidu se dostaneme. Jo, teď vlastně na svém mobilu já jsem potvrdil to přihlášení, co všechno proběhlo a normálně tomu uživateli, který byl obelhán, se zobrazí normálního 365. A na straně toho útočníka je zase uh, zachycený. Tam vlastně není heslo, protože jsem se ověřil bezeslově, ale je tam ta cookie, která se dá vložit do toho prohlížeče a díky tomu uh, se dostaneme identitu toho, té oběti. To přeskočí aby jsme toto. No. Hm. importováno, a když to teďka refreshnem, tak jsme tam přihlášení za toho uživatele a vlastně všechno funguje. Tak, to, tohle byla taková trošku recyklace a zpátky v čase k tomu, že vlastně ten phishing může obejít MFAčko. Je dobrý to vědět, nebo takhle, pak často, když se někdo zeptá, tak to MFAčko je k ničemu. Ne, není to k ničemu. MFAčko je prostě super věc. Je potřeba ho nasadit, ale vlastně jenom, že ta cesta tam nekončí a je potřeba neustále pracovat na tom zabezpečení celé té sítě. To MFAčko je věc, která se dá nasadit poměrně jednoduše, je už součástí těch 365, takže moc nese, jako nestojí, je to, je to v pohodě, je to dobře, jenom musíme být vždycky aspoň o krok napřed před těmi autočníkem. Tak tuhle tu prezentaci zavřu. A co s tím, no, v podstatě na tyhle ty phishingové e-maily vznikla nějaká odpověď, nebo jsou nějaké metody, které jsou vůči tomu phishingu rezistentní. Jo, tady, když mám zase jinou tabulku od Microsoftu, tak tady máme metody, jak se dá ověřit do 365, jo, kde tady je vidět, že všechny tyhle ty metody mají jako by sílo MFH, pak jsou tady nějaké metody, které jsou passwordless, a to proto, že k tomu nepotřebuju heslo uživatelský. Přihlásím se vlastně FIDO, Windows Hello for Business a Certificate Based Authentication pracují na úrovni, na, na stejném principu jako smart karty. Je tam prostě nějaký veřejný a privátní klíč. A pak je tam ještě jedna metoda, což je Microsoft Authenticator Phone Sign-in, kdy je to o tom, že na mobilu vám přijde identifikace, vy popíšete do mobilu dvě čísilka, který vám to ukazuje vlastně na počítači a jste přihlášený, aniž byste museli, aniž byste museli zadávat své slovo. A pak je tam nejvyšší třída zabezpečení, což jsou vlastně phishing resistant uh, ověřování, uh, což je FIDO2, Windows Hello for Business a Certificate Based Authentication. Vlastně v čem je kouzlo toho, proč je to odolný vůči phishingu, je proto, že v tom videu, jak jsme viděli, že ten útočník má falešnou doménu, tak všechny tyhle ty metody se odmítnou ověřit ve chvíli, kdy neuvidí tu správnou doménu Microsoftu. Hotovo. Takže vlastně i kdyby už se snažil sebe víc, tak to nepůjde. Je to technicky, jako mu to neprojde, je to technicky nemožné. Je tam nějaká, něco tam je, ale jako ne, je to nemo, nereální, nepůjde to. Takže vlastně ty, ty metody nám umožňují zabránit lidský chybě. Myslel jsem si, že je to všechno do kanálí a růžový, ale jsou potom další útoky nebo další phishingové útoky, které vlastně obejdou i tyhle ty phishing resistant MFA tak, uh, metody. A teď se na ně můžeme podívat. Vlastně dalším cílem phishingu může být nevyžádaný, nevyžádané povolení aplikace nebo nevyžádané schválení aplikace, illicit application consent grant. A, a, a půjdeme na to, já vám to ukážu, tohle je zase tentokrát je to nový demo. A, máme tady nějaký nástroj, který někdo napsal, a, což je super, ten vorec odvedl hodně práce, jmenuje se to 365 Stealer a je to, je to vlastně takový proof of concept toho. A o co, o co tady jde? Vlastně tady většinou tady využíváme nějaký neznalosti uživatele a často, často i zprávců. V té změně toho, že tohle to není věc, která šla dělat na Active Directory. Tohle jsou prostě nové věci, které jsou vůči Azure Active Directory a neznalosti, problematiky a najivita Microsoftu způsobují takovéhle problémy. Takže řekněme, tahle aplikace se nikde nainstaluje, a to, co my teďka potřebujeme udělat, je vytvor, vytvořit phishing way, zase phishing, phishing na uživatele. Takže já jsem udělal nějaký phishing way e-mail, kdy vlastně tomu uživateli, tady je na svém počítači, posílám, aby se přihlásil na nějaký link. Jo, Je to, je to na analyzer mhlab.cz, což vlastně i vidíte, že ten link tam skutečně vede, takže v tomhle problém není. A já tam píšu, že prostě jsem vydal nějaký nový nástroj, nebo kterým který slouží pro analýzu zabezpečení Entra-ID nebo toho jeho uživatelského účtu. A samozřejmě, aby ten nástroj mohl fungovat, tak je potřeba, aby ten uživatel se ověřil do toho nástroje, že? aby ten nástroj mohl přistoupit k tomu účtu toho uživatele a tudíž provést tu bezpečnostní analýzu. Tak ten uživatel je na té stránce, klikne tady na bezplatnou online inspekci svého osobního účtu je přesměrovaný na stránky Microsoftu, jelikož pracuje na svém firmním počítači, tak už je vlastně přihlášený do toho počítače, nemusí se do těch 365 přihlašovat. A jak vidíte, ta URL doména je naprosto v pořádku jo, toho, co tam je. Je to login to není phishingová e-mailová adresa, to je skutečná e-mailová adresa 365. Ale důležité je vědět vlastně, na co se ho ptá ten počítač. On mu říká, že nějaká aplikace, která se jmenuje M365 Security Analyzer, chce tvým jménem přistupovat k tvým e-mailům, e-mailové schránce, nastavení mailové schránky, OneNote, a s informacím o uživatelích tvém Azure AD tenantu, posílat e-maily tvým jménem a mít přístup ke všem souborům, ke kterým máš přístup ty, to znamená OneDrive a SharePoint. A vlastně uživatel jediný, co potřebuje, je kliknout na to začítko Accept. A tady vlastně, když se rozbereme nějak tu obrazovku, kterou vidíme, tak je tam napsaný, komu, jako pod jakou identitou je ten uživatel aktuálně přihlášený, což je to Diego S. Zavináč MH kdo je vydavatelem té aplikace a jak se ta aplikace jmenuje, takže ta tu aplikace se jmenuje M365 Security Analyzer a vydavatel je neuvěřený. Jo? A ještě varování, že ta aplikace nepodchází od Microsoftu. Následně tam jsou informace o tom, jaký oprávnění by si ta aplikace přála mít, a uživateli zbývá už to jenom jakoby akceptovat nebo zrušit. A teď jde o to, že výchozí nastavení 365 nebo, nebo entra ID je takový, že tohle uživatelé můžou udělat. No, a je to vlastně od počátku, že uživatelé můžou dát consent libovolným aplikacím. Uh, já jsem vlastně udělal skričoty z toho, že třeba my jako firma jsme partnerem Microsoftu, a tudíž když já tu stejnou aplikaci vyrobím pod naším firmním účtem, tak ten consent bude vypadat trošku jinak. Už tam nebude žádný varování o tom, že ta aplikace nebyla vydaná Microsoftem a místo unverified tam bude verified. Je tam prostě naše jméno naší firmy a máme tam blue mark. Takže to vypadá výrazně bezpečně. A opravdu teď jde jenom o to, je to v podstatě tohle není útok zneužívajících chybu. Ne, tohle je útok zneužívající funkcionalitu a neznalost uživatelů. A teď vlastně, když přejdeme už teda k tomu, že by ten uživatel dal ten accept, tak dá accept, accept a to je hotovo. Jo, teďka je přesměrovaný na nějakou jinou stránku, to je relevantní, klidně tam můžeme mít nějakou fakeovou stránku nebo opravdu nějaký analyzer. Ale to, co je důležité a vlastně kvůli čemu se o tomhle koncentu bavím, je to, že na straně toho útočníka došlo k tomu, že ten uživatel potvrdil tomu entra ID, že tomu útočníkovi může dát veškeré tyhle ty přístupy. A v tuhle tu chvíli uh, vlastně dochází k tomu, že ten server toho útočníka začne vyčítat nebo může začít pracovat s jeho uživatelským účtem. Takže začne stahovat Androidové soubory, začne stahovat mailové zprávy a pak to ještě může dělat další věci. Víceméně tohle je guličko, ale když bychom používali PowerShell, tak můžeme dělat vlastně všechno, na co jsme od toho uživatel získali oprávnění. A ten uživatel už nemusí být na naší webové stránce, on se klidně ten webový prolížeč u sebe může zavřít, může vypnout počítač a odejít domů. Je to v pořádku. Ale útočník má v tuhle chvíli přístup do jeho účtu do nekonečna. Dokud nedojde k nějaký akci, třeba resetu vesla, a zase záleží, jakou metodou byl ověřený, a tak k tomu se dostaneme v pozdějších fázích. Ale řekněme, útočník má validní přístup to znamená, ani tady nedojde k žádné antivirus a nebude nic zásit. Na počítači toho uživatele nejsou žádné artefakty, nejsou tam, nic tam neběží, jako v podstatě o, o to se nejedná. Útočník už teďka komunikuje přímo na, s 365 kama a 365 -ky jsou ve stylu uživatel to schválil, takže tady máš data, nebo akceptujeme výpožadavky na změnu konfigurace, protože z tomu dostal od uživatele plnou moc. A když vezmeme to kvíčko, tak to Víčko když ho tak tady vidím OneDrive, můžu jít do OneDrive, vidím ty soubory, které uživatel měl ve svém OneDriveu, takže můžeme uh, si otevřít, že už je máme stejně postahovaný na, na tom našem počítači. Uh, můžou tam být, nebo to, co si tam uživatel dává, že tak si tam také může dát nějaký nějaký soubor z databáze, nebo nějakou databázi ze Slama. To, co uh, tam dál máme, jsou vydampované e-maily z Outlooku, no, zase to, může to tam být bez obrázku, ale my se můžeme dostat i k obrázkům, ke všemu. Tady jde zase jenom o nějaké omezení ty gujičkové aplikace. Ale e-maily jsou zase dobrý, protože v těch e-mailech se dají hledat hesla nebo nějaký přístupy, co si uživatelé a se zprávce máme se sebou posílat. A potom tam máme pro nějakou pozdější, třeba pro příští, pro příští školení, možnosti posílat to toho uživatele e-maily. Ty e-maily nebudou zastaveny antispamem, protože jsou legitimní e-maily, legitimně poslaný, můžeme mu nahrát do OneDrive nějaký nový soubor a stejně tak můžeme do Outlooku vytvořit nějaký uh, filtry pro třídění pošty. Zase, to jsou spíš věci, které uh, jsou pro laterální pohyb nebo persistenci a které útočníci jako aktivně využívají. Takže tohle to byl nevyžádané elicit, uh, uh, aplikač aplikační, schválení. Uh, jo, koukám, že uh, Kolega se tady ptá, jestli je nějaká možnost zamezit zrcadlit si web aplikaci. Spíš ne. Řekl bych, že ne. Jsou nějaké techniky, které spíš spočívají v tom, že ten program, který bude nějakou aplikaci zrcadlit, tak si ničeho nevšimne. Že se nevšimne třeba nějakého bíknu, který doputuje až k uživateli a tím se odhalí, že vlastně uh, ta stránka se prohodí přes prostředníka, ale řekl bych, že že to nejde tomu zamezit. Ale třeba mě někdo opraví, že zná nějakou takovou techniku. No, tuky. A možná míchám jabka s hruškama, ale nemají třeba tohle banky, to, takový to H HSTS se to tuším jmenuje? Jo, ale to je ten HTTP s, s, strict transport. Strict, no, ale to znamená jenom to, že daná webová stránka nesmí být navštívená bez HTTP spojení. Nemůže být navštívená standardním HTTP spojením. No, neprobíhá a... tam ještě i nějaká ta kontrola toho, že URL v prohlížeči je stejná, že to řešíme třeba ne, z s Myslím, že tam k tomu může být certificate pinning, kdy se ještě řekne, jo, že ten... vlastně ta stránka musí být vždycky navštívená přes šifrovaný spojení a zároveň ten certifikát musí být na tohle jméno, nebo musí být vydaný od té certifikační autority, anebo musí mít tohleto IDčko. Ano, to jsem myslel, to bylo, ono. Tím zabráníš many the middle, který dělá třeba FortiGate, nebo to dělá asset. Jo? Tím je rozběž, protože oni v tu chvíli ta aplikace nevezme ten certifikát, který vytvořil Asset nebo který vytvořil FortiGate skrz tu svoji certifikační autoritu, kterou máš jakoby důvěryhodnou na svém počítači. Ale tady jde o to, že v tom před, předchozí demonstraci v, tom, rámci toho phishingového e-mailu seš na URL adrese, která patří nějakou točníkovi. Hotovo. Jo. Takže to je moje doména, moje pravidla, mít certifikáty. Já tam nedělám jakoby middle, že bych spejkoval tu doménu. A tady vlastně v tomhle zase příkladu s tím nevyžádaným nebo illicit consent grantem jde o to, že já jsem upravedl na Microsoftu a já jenom dělám legitimní funkcionalitu. Jo, je to v podstatě, já využívám jenom funkcionalitu, která je naprosto legitimní, těch 365 k A zneužívám neznalosti ty oběti. Tak, tak to je dobrý, nebo někoho něco napadá? Tak jdem dál. Když to kapitulu, tak vlastně tenhle ten nevyžádaný aplikační, nevyžádaný aplikační schválení vlastně co nepomůže. Nepomůže kontrola URL, dobře, jak jste viděli, vlastně my to děláme skrz stránky Microsoftu, všechno legitimní, nepomůže MFAčko, protože vlastně ten uživatel se přihlašuje pod svou identitu a nepomůže ani anti-phishing nebo phishing resistant keys nebo autentizační metody. A to z toho důvodu, že já jsme, my jsme na skutečných stránce Microsoftu, my v podstatě je to legitimní přihlášení, a nepomůžou ani Conditional Access až na nějakou situaci, kdy prostě budeme blokovat všechny aplikace, až na nějaký uh, Accept aplikace, jo? Protože v takém případě vlastně tato aplikace bude nová, nebude povolená v Conditional Access, ale mít tahle ty Default Deny uh, Conditional Access, tak o to se snažím, ale řekl bych, že jako Microsoft tomu není příliš nakloněn, že to nefunguje. Takže v podstatě v tuhle chvíli, podle mě, tomu nepomůže ani konečná access. Je to potřeba řešit jiným nastavením, není to těžký, ale to je na školení číslo 3. A to, co tam ještě chci zmínit, je právě to dlouhodobé přihlášení, kdy uh, ten útočník může udržovat to spojení k tomu uživateli po nekonečně dlouhou dobu dokud je tom nějaký situace, ale zase to je spíš na tu trojku. To znamená, že za týden si můžete přijít pro nové e-maily, za měsíc pro nové e-maily, za půl roku pro nové e-maily, za rok pro nové e-maily. A je to v pohodě a nebude to podezřelý. Nikde nebude vznikat moc jakoby, událostí nebo informací o tom, že nic takového se děje. Je potřeba se koukat na správné místa, ale školení číslo tři. Tak, Další krásná jakoby věc je uh, device flow, device code flow, autentizace. Zase, je to věc, která využívá fun běžnou funkcionalitu a neznalost uživatelů a zprávců. Předvedu. Jo, tentokrát je to velice rychlé. ono, škoda je vždycky, že vytvořit to demo, demo trvá násobně víc, než uh, to odprezentovat. Tak uh, tohle to je uh, uh, počítač útočníka. Jo. Zase já použiju nástroj od jiných um, researcherů, kteří ho vytvořili, a je to pro mě jednodušší, než si to psát všechno sám. Takhle to je vlastně Routricon. A já mu řeknu: Hele, já chci získat, jako chci právě provést ověření typu device code flow. A to funguje tak, že je potřeba jít na stránku Microsoftu a tam zadat nějaký kód a ověřit se. A tím dojde k tomu, že se neověříte na tom počítači kde se přihlašujete, ale že ověříte nějaký cizí zařízení. Takhle ten, tenhle ten o flow, což vysvětlím později, nebo tenhle ten způsob přihlášení je dělaný právě pro nějaké embedded zařízení, který nemají klávesnici, nebo nemají monitor, nebo není jednoduchý na nich pracovat, takže by to mohl být nějaký kiosek nebo něco takového. A v podstatě nám jako útočníkům jde o to jenom vzít teďka tuhle tu URL a tenhle ten kód a přeposlat to ty oběti pod phishingem, ne, phishingově dost, takže zase vymyslet nějakou historku k tomu, proč má udělat to, co má udělat. Ale že vždycky ty, že jo, já nejsem jako sociální inženýr, že spíš tak vždycky jenom rychle něco spatlám, takže řekněme, my píšeme oběti, že hle, uh, jako Jakoby pod tvým účtem vidíme nějaké neplatné přihlášení nebo podezřelé přihlášení a potřebujeme jenom, aby se svou identitu, že je všechno v pořádku. A takže jdi na tuhle tu stránku Microsoftu a zadej tam tenhle ten kód a ověř se, jo, aby jsme věděli, že tvůj účet nebyl kompromitovaný. A zase, co je na tom hezký, je v tom, že to není jakoby phishing toho, že bych zneužíval uživatele a snažil se ho na nějakou cizí stránku. Ne, prosím, pojď dál, tohle stránka Microsoftu a je fakt reálná, je skutečná. Jo? a jen tam zadej tenhle ten kód. Takže když uživatel půjde na tuhle tu stránku, uh, tak tam překopíruje do toho tenhle ten kód, dá další a teď je zase důležité, jakoby Microsoft to, to není věc, kterou by Microsoft tajil. On tam říká přesně, co se děje a co se stane. Jen jde o to, že uživatel tomu nemusí rozumět, tomu, co se mu tam píše. A tady se říká, ale uh, přihlašuješ se uh, jakoby do aplikace s názvem Azure Active Directory PowerShell na jiném zařízení, který je v Čes, taky jako v České republice. A jestli to neseš ty, tak jako nepokračuj dál. Že? A uživatel, abych předvedl, že vlastně i ty phishing resistant uh, uh, autentizační metody se tím. Nej, nejsou proti tomu odholní, je o tom, že já tady kliknu, že se chci přihlásit, chci se přihlásit pomocí klíče, FIDO klíče, o, zadám PIN k tomu FIDO klíči. O, na tom případě je to spíš jako Windows Hello for Business, ale to je to jedno. A jsem přihlášený, teď už to tam píše jako Diego S v mhlab.cz a znovu se to ptá. Opravdu se chce přihlásit k aplikaci Active Directory PowerShell a pokračuje pouze, pokud jo, si tu aplikaci stáhnou z aplikace z, ze storu a tak. A ve chvíli, kdy ten uživatel dá continue, tak vlastně, co Microsoft udělá, je, že tomu počítači, na druhý, jakoby, tomu druhému počítači, kde je útočník, právě budou zaslaný tokeny, které mu umožňují se vydávat za toho uživatele. Dobře, tady na tom počítači je to hotový, tady zase uživatel může zavřít prolížeč je to dokončený, je to hotový. A tady u otočníka vlastně došlo k tomu, že tam jsou ty tokeny, které vysvětlím zase o, o, chvilku později. A už jsme přihlášeni za to uživatele a můžeme provádět nějaký akce. Já zase využiju jenom toho, co už ten Road nabízí, takže v podstatě tam zavolám Getter, proto aby to zesbíral nějaké informace z toho, z té Entra ID, té oběti. A když půjdu teďka jenom do toho bojičkových rozhraní, ty aplikace, tak tam vidím, že máme vyčtený uživatelé, skupiny, zařízení, a nějaký administrativní jednotky, oprávnění, aplikace, jaký jsou v tom tenantu a tak. Ale tohle to, to je v podstatě zase jenom část, protože těch věcí bychom mohli vyčítat víc než tohleto. No zase je to jenom spíš demonstrace toho, že tady existuje nějaký, nějaká metoda, jak útočník může získat tokeny. Ty tokeny jsou v podstatě něco jako přihlašovací údaje částečně, vysvětlím později, a kterýma může chodit pod identitou toho uživatele do 365. A, a podobně, stejně jako u toho nevyžádaného aplikačního grantu nebo schválení, tady nepomůže kontrola URL, protože jsme opravdu na stránce Microsoftu, neochráníme fáčko, protože vlastně ten uživatel se tím MFAčkem ověří, nebo se ověří právě i phishing resistant, o, nějakou autentizační metodou, a a Conditional Access pomůže v případě, kdy máme v podstatě, uh, požadujeme hybridní nebo compliant device. A to zase proč a jak to vysvětlím o chvilku později. A ten útočník získá dlouhodobý přihlášení za to uživatele. To znamená, že ho může udržovat až do nekonečna téměř. Hmm. Takže to bylo, to byli, to bylo k phishingu. Um, tak věřím, že to nebo doufám, že to bylo pro vás zajímavější, že vlastně ten phishing není jenom jednoduchý, že ho je výrazně víc druhů a že to bylo zajímavé, že jste to všechno neznali a neviděli. A budeme pokračovat dalšíma technikama. Nevím, jestli si dáme třeba chvilku pauzu o tři minuty jenom na toaletu a budeme pokračovat dál, protože jsme tak v půlce. Jestli má když tak někdo nějaký dotaz. Michale? Já bych jenom měl, vím, že to zase úplně nová, ale u tohle to code flow. Není tam náhodou omezení, po jakou dobu on ten člověk musí použít ten kód na to, aby se přihlásil. Jo, jo, to, jo, to je pravda, to tam asi A jak dlouho to, tam, tam vlastně je? No, tady to právě a níž, nebylo to, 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 to a já to znám to jako z jiných, z, tady ten způsob jako znám z jiných, z jiných aplikací než od Microsoftu a vím, že tam většinou bývá to omezení. Myslím, že YouTube jo, to zrovna dělá na televizi. To máš pravdu, to máš pravdu. Ale to, pravdu, ale nevím, to poště, mírně zachraňuje, ale stejně to není moc dobré. Jo, to je pravda, to je pravda no. no. to je pravda. Asi bych chtěl, že to, jestli tam něco bude, tak to bude třeba tak 10 minut, no, nevím, co, možná 15. Ale by se to zase, kdyby jsme, by se to teoreticky dalo obejít tím, že třeba pošleš ten e-mail, v tom e-mailu nebude ten kód, bude tam odkaz na nějakou tvoje webovou stránku, kterou když ten uživatel navštíví, tak ve chvíli, kdy ji navštíví, tak se teprve generuje ten kód, tak aby to ten uživatel mohl hnedka použít a nešlo k tomu, že mu to pošleš v 10 jako dopoledne a on se k tý, tomu e-mailu stane ve 3 odpoledne a už to nebude fungovat. Mně tak napadá. Tak, jo, tak si dejme pauzu, dejme si pauzu, já nevím, 5 minut, takže 16.56 a pak budeme pokračovat. Aha. jestli chcete něco probrat, tak jsem tady a klidně se ptejte, než budeme pokračovat. A koukal jsem na, ten, na, na tu životnost toho tokenu pro ten device code a vypadá to asi na 15 minut. Ale ne, ne, neviděl jsem to přímo v dokumentu z Microsoftu, jenom něco, co jsem někde dohledal, takže se to může měnit. Víme. Tak jo, jdeme pokračovat dál. A... Teď je potřebu, vlastně, chtěl bych probrat ten algoritmus u Out 2.0. Akorát, než to uděláme, tak se chce vrátit k Active Directory. A to z toho důvodu, že vlastně ty věci spolu nějak souvisejí. <coughs> Jak jsem říkal, ty útočníci, ty obránce v Active Directory obehrávají hlavně z toho důvodu, že od Active Directory vidí nějaké věci, které obráncům nepřišly zajímavé, nebo se o ní dřív ne, nezajímali. A to je vlastně to, že. Heslo, uživatelské jméno heslo není jediný, co je zajímavý v Active Directory uživatele, ale že tam vznikají nějaký zástupní materiály nebo materiály nebo informace, které jsou podobné heslu, jako by se silou nebo se, uh, s tím, jak se můžou používat. Jo. Vlastně, jak se v, uh, v Active Directory používá NTLM ověřování, anebo Kerberos, tak NTLM má nějaký anti-hash, který je v podstatě jak heslo, a Kerberos má zase Ticket Granting Ticket a Ticket Granting Service. A ty útočníci to, co dělají potom, co vniknou do nějaké sítě, je to, že ze všech zařízení, na které se dostanou, se snaží získávat tyhle ty informace. A ve chvíli, kdy na nějakém serveru najdou nějakého jiného uživatele, který je třeba domenový administrátor, tak je konec, protože oni z toho tu chvíli získají buď to heslo, toho domenový administrátora, nebo jeho NT hash. A s tím můžou zase chodit po zbytku sítě. A vlastně to, co existuje v Active Directory, vlastně existuje i v Azure Active Directory. Tam máme taky podobné artefakty, že to vlastně není jenom o přihlašovacích mechanismech nebo jenom o uživatelském jménu a heslu, ale potom, co jsme ověření, tak vzniknou nějaké věci, které fungují podobně jako heslo a to jsou právě nějaké tokeny, o kterých jsem několikrát zmínil. A ještě, a vlastně, Enter ID funguje takový způsobem jako identity provider v tom, že my jdeme na nějakou obou stránku a my se do té webové stránky chceme ověřit, ale chceme se do ní ověřit právě tím naším Entra ID účtem. A tak dojde k tomu, že ta webová stránka přesměruje už toho uživatele na stránku Microsoftu, kde se ten uživatel přihlásí a potom z té stránky je zpátky přesměrovaný na tu původní stránku, ale s sebou dostane ještě pro tu stránku nějaký token. Nějakou informaci o tom, že byl ověřený a co je to za uživatele a případně jaký má další atributy. Proč se dělá tohleto přesměrování je z toho důvodu, aby jsme se nepřihlašovali přímo na stránce do kterých se chceme přihlásit, z toho důvodu, že v tu chvíli bychom ty stránce vlastně ukazovali své uživatelské jméno, heslo nebo ty autentizační nějaké další metody. To, to nechceme. My chceme, aby vlastně vždycky jsme to uživatelské jméno a heslo nebo jiný prostředky zadávali přímo na stránce Microsoftu, protože to je jediná, který důvěřujeme. A ta potom vydá nějaký token, který je určený pro tu cílovou aplikaci, a tak jsme do té aplikace ověření. Takže. Výhodou je, že jsme schopni se do těch um, aplikací ověřovat to v jednou identitou, ne, neprozrazuje se heslo té aplikaci a stejně tak to může projít přes Conditional Access a ten Microsoft může rozhodnout o tom, že my nemáme právo se do té aplikace přihlásit. Nemusí to být jenom o tom, že ta aplikace, my musíme být zakázaný v té aplikaci, ale my můžeme říct i v té entra ID, že dobře, ale ten uživatel prostě ho nepouštějí do té aplikace, i když by se tam mohl přihlásit. Nebo ho nepouštějí, pokud je z domácího počítače, nebo ho nepouštějí, pokud je mimo firmní síť. Jo, a, ale vlastně to, co my řešíme často, není jenom ověření do aplikace. Jo, pokud se budete ověřovat do uh, nějaké aplikace, třeba do nějakého informačního systému, tak vám stačí to jenom prokázat identitu tomu informačnímu systému, ten vás pustí dovnitř a všechno je to v pohodě. Ale co když se potřebujeme ověřit do nějaké aplikace, která ale potřebuje přistupovat k našim datům, které jsou uložené v jiné aplikaci. Jo. Tomuhle, tomuhle říkáme autorizace. A ten OAuth je právě Open Authorization a, a řeší hlavně autorizaci. On to pro okazování ID dřív neřešil, ale přidal se tam prostě nějakou nastavbou, který říkáme OpenID Connect. A, a takže je tam tahle autorizace a ta vlastně umožňuje, takže si představte, že máme třeba Outlook, jo, ten desktopový Outlook, a ho tam, pak to tam mám to flow. A ten desktopový Outlook je vlastně aplikace u nás na počítači, ale on přistupuje k nějakým datům, které jsou v Exchange Online. A my ale nechceme do toho Outlooku ukládat uživatelské jméno heslo, my chceme, aby ten Outlook měl jenom něco jiného, což bude ten token, a aby ten token mu umožnil přistupovat jenom k e-mailům, nebo kalendáři, nebo kontaktům. Ale už nepotřebuje chodit do SharePointu, nebo nepotřebuje chodit do OneDriveu, nebo nepotřebuje chodit k jiným prostředkům. Tak z toho důvodu tady máme ten OAuth, který tohleto řeší. A asi to přeskočím. A No, vysvětlím to tady na tom. Takže kdybychom si představili, že třeba ten ISMH Lab byl nějaký informační systém, který nejen to, že nám ukazuje nějaké věci, co v tom informačním systému máme, a nejen tak by to byl třeba Customer Relation Manager, ale zároveň by nám tam zobrazoval někde i e-maily, nebo chtěl procházet naše e-maily, které máme na Exchange online a automaticky nám z toho stahovat nějaké události, co nám chodí do e-mailu tak vlastně v tu chvíli by my jsme šli do ten informační systém, od mě nás přesměroval na logon microsoftonline.com, tam se my přihlásíme a vracíme se tam zpátky. A pro ten náš informační systém dostaneme kromě toho tokenu, který prokazuje naši identitu, tomu informačnímu systému, který vlastně říká, ano, ten uživatel, který teďka s tobou komunikuje opravdu Martin Haller, tak ale on dostane ještě nějaký access token a refresh token, který si uloží, který vlastně přijdou na ten server, kde běží ten informační systém. A ty tokeny, on se s nima může rovnou, jakoby on s nima půjde vůči Exchange Online, ty tokeny dá Exchange Online a ten Exchange Online se podívá na ty tokeny a řekne, ano, ta aplikace má přístup k e-mailům toho uživatele Martin Haller a ty e-maily mu v podstatě zpřístupní. Stejně, jako jsme to viděli třeba v tom uh, 365 Steeleru nebo v tom Device Code. Tam vlastně došlo, že ten úročník vždycky dostal právě tyhle ty autentizační nebo refresh tokeny, který má potom mohl chodit za těma službama 365 a říkat jim, uživatel mě autorizoval k tomu, že já můžu chodit k těmhle těm informacím. Uživatel mě autorizoval k tomu, že já můžu vyčítat to nastavení a já to nastavení můžu měnit. To, ty tokeny vlastně k tomu k tomu slouží. Ty tokeny jsou v podstatě něco podobného jako uživatelský jméno heslo. Jen s tím rozdílem, že to uživatelské jméno heslo je celá naše identita a ten token je v podstatě jenom pod část, jako by my oddelegujeme jenom část věcí. Není to, je to, jak třeba v reálném světě máme plnou moc, tak my nemusíme dát plnou moc jako ke zastupování ve všech věcech, ale my můžeme dát plnou moc třeba k zastupování jenom ve věci nějakého dotačního titulu vůči nějakému ministerstvu. A ty tokeny vlastně takhle fungují. No, ty tokeny, jak jsem říkal, máme ID token, tady říká hlavně, kdo jsme, pak je access token a refresh token. Tyhle ty dva access token a refresh token chodí většinou dohromady, ten access token je ten, který vždycky ta aplikace předává tomu, o, tomu serveru, kde jsou ty prostředky nebo ty informace, kdy, kterým chceme přistoupit. V tom access tokenu je uvedený, o, o jakou aplikaci, se, jako pro koho ten token je určený, jaký práva může mít ten, kdo s tím tokenem přihá, přistupuje a pod jakým, pod jakou identitou ten, kdo s tím tokenem přistupuje, přichází, jo, protože to není o tom, že ten token říká, tak každý, nebo no, řekněme je to tak, že každý, kdo přijde s tímhletím tokenem, no, tak akcie na doručitele. Tak kdy prostě je ten exchange online a někdo za ním přijde s tím tokenem a je to, a to pravidlo je takovéhle. Ten, kdo přináší tenhle ten token, tak mu zpřístupní tyhle ty e-maily. Ale není to o tom, že zpřístupní mu všechny e-maily, které ten exchange online má, že jo, všech lidí na světě, ale pro, uživatel, pro identitu tohohle uživatele mu zpřístupní e-maily a zpřístupní mu je jenom pro čtení, nebo mu je zpřístupní i pro zápis, nebo mu zpřístupní i kontakty, přístupní mu je třeba i kalendář, anebo mu zpřístupní i možnost upravovat nastavení Exchange Online pro tohle daného uživatele. A to je uvedený v tom tokenu, jako pod jakou identitou a pod jakýma oprávněníma a ten access token má krátkou platnost. V podstatě každý, kdo ten access token má, to je, to je vždycky ten access token, že? je nějaká snětinová jedniček, takže my ho můžeme rozkopírovat a dát do 50 lidem a všichni ty lidi budou chodit s tím access tokenem a dostanou ty informace, protože ten exchange online jim opravdu dá. A tak ta platnost tohle access tokenu je omezená na nějakých 60 až 90 minut, to se prostě je random mezi těma, tímhletím údajem. A, potom je zneplatněný, už není platný ten token. A proto tam je ten refresh token, který vlastně slouží, ten, ten kdo drží ten refresh token, ten ho nepoužívá proto, aby chodil zatím tím nech change online, ale ten ho používá proto, že s tím refresh tokenem jde zpátky k Microsoftu a řekne, chci nový access token. A od Microsoftu dostane nový access token. Takže ten refresh token nám umožňuje vlastně generovat nový, nebo získávat nový access tokeny. A pokaždý, když my s tím refresh tokenem jdeme za Microsoftem, tak právě dojde k uplatnění conditional access politik. A tak. A teďka ještě. Mm, tam do hry vstupují nějaký průnik oprávnění. Řekněme, my jako uživatelé máme nějaký oprávnění. Máme třeba oprávnění většinou, nebo můžeme nakládat libovolně se svými datama, můžeme přistupovat ke svým mailovým schránce, číst všechny maily, číst všechny uh, kontakty, uh, měnit svoje nastavení, můžeme taky chodit na OneDrive, můžeme chodit na point. To jsou vlastně naše oprávnění. A tady na tom obrázku je to takhle vidět. tohle je vlastně velikost našich oprávnění. A pak máme nějakou aplikaci. A každý ten token je vydaný vždycky pro nějakou aplikaci. Neexistuje jakoby access nebo refresh token, který by byl by vydaný všem aplikacím. Ne. My, když jdeme za Microsoftem, jako bylo vidět tady v tom, tak my řekneme, hele, dej mi access token pro informační systém, ISMH Lab. A ten Microsoft vydá jenom token pro ten ISMH Lab. A když přijdeme, že chceme token pro jinou službu, tak dostaneme jiný token. Jo. A teďka ten ISMH Lab má u Microsoftu registraci. A v té registraci my říkáme, ten systém ISMH Lab může mít takový oprávnění, že může číst mailové zprávy a může číst kontakty. Třeba jenom takhle. A teď dojde k tomu, že my jako uživatelé, když jdeme za tím 365 má říkáme mu, my chceme přístup právě k tomu, do té aplikace MH Labu, nebo do toho informačního systému ISMH Lab, tak my máme všechny jakoby, oprávnění a ta aplikace má oprávnění, který může nabývat. A vlastně do toho tokenu si dají jenom ty oprávnění, které jsou průnikem těch dvou. Takže když my uživatelé můžeme, jako uživatelé můžeme dělat všechno, ale ta aplikace říká, že ke svým fungování potřebuje jenom oprávnění pro čtení e-mailů a čtení kontaktu, tak v tom tokenu budou uvedeny jenom informace, jakoby oprávnění pro čtení kontaktu a čtení e-mailů. Může se stát, že třeba ta aplikace je velká a že může, že může nabývat jiných oprávnění, který ten uživatel nemá, třeba by to mohlo být oprávnění pro změnu Conditional Access Policy v Entry ID, ale to běžný uživatel nemá. No, takže proto může existovat i nějaká množina oprávnění, který ta aplikace jakoby může chtít, ale nedostane v tom tokenu, protože ten uživatel nemá, tudíž se nemůžou do toho tokenu dát. Takže vlastně ten Access token a Refresh token jsou poměrně omezený. Tím co umožňují nebo neumožňují. Tak to je. A všechny tyhle ty tokeny je potřeba chránit. Jsou to citlivé informace, protože vlastně ten, kdo ho má, tak může získávat přístup k těm datům toho daného uživatele. Proto se k ním přistupuje jako k heslu. Ne to, že nezdílíme, nezobrazujeme, neposíláme nikomu. A když jsem změnil ten Outlook, tak vlastně, když my pustíme Outlook na s moderní autentizací na nějakém novém počítači, tak tam zadáme e-mailovou adresu a vlastně na nás vyskočí i obrazovka pro přihlašování do 365. Tam, kdybychom se na to podívali e, proces Explorerem, tak bychom viděli, že tohle, tohle roz je Outlook proces. Tohle gujíčko už není Outlook proces. To jenom Outlook volá nějaký syst nějakou systémovou funkci, která vlastně zobrazí to přihlašovací okno do 365. A proč? No, protože jsem řekl, že vlastně my ani nechceme, aby kdykoliv jakákoliv aplikace přišla do styku s naším uživatelským jménem a heslem. Protože když už nějaký aplikace dáme uživatelské jméno a heslo, tak k čemu už potřebuje nějaký tokeny, protože ona s uživatelským jménem a heslem se vždycky může přihlásit do 365, samozřejmě pokud tam není MFAčko a nějaké další věci, a vyžádat si přístup úplně ke všemu, že? ke všemu, co máme my jako uživatelé přístup. Proto vlastně ta, žádná ta aplikace nesmí dostat vůbec přihlašovací údaje, Ona jenom zavolá nějakého prostředníka, buď to vás přesměné na 365, nebo zavolá nějakou funkci v rámci Windowsu. Ta provede ověření do 365 a předá tomu outlooku jenom ten daný token. Takže tohle to, když pokračujeme dál, tak se vás to zeptá, jestli se chcete předat do všech aplikací, nebo jenom do této dané aplikace. A když dáme OK, nebo dáme ne, jenom do této aplikace, tak dojde vytvoření tokenu, který jsou uložený, který jsou předány tomu outlooku a je to hotový. A dobře. Takhle. A tohle je velice důležitá teorie. Tohle je velice důležitá teorie pro pochopení vlastně té bezpečnosti Enter ID a toho, jak vlastně pracovat s tou Enter ID. Je to, je to, velice důležité, že prostě proto důležitý to i pochopit. A i na začátku jsem říkal, že se klidně ptejte, protože si myslím, že ty věci jsou důležité. Mně to trvalo strašně dlouho, než hlava mi začala brát všechny ty principy a než mi to jako začalo všechno spínat a do sebe, do sebe zapadat. Takže si myslím, že nební jako bude úplně normální, když se na leto přednášku nebo školení bude tam se podívat víckrát, nebo si budete koukat na další videa jiných lidí, kteří do, do ten o out, nebo ukazují další demo, nebo se budete muset načítat dokumentace od to Já jsem to opravdu přečet hodně a viděl jsem to hodně. A ne vždycky je jednoduchý tyhle ty informace jakoby najít, protože se zase pro běžný zprávce a uživatelé tohleto jako je věc, kterou ani se nepotřebuje, aby viděli. Ale pokud máme vymyslet správnou obranu pro tu Entra ID, tak abychom vlastně předešli ty útočníky, který díky tomu, že mají tyhle ty informace, tak obehrávají firmy nad Active Directory, tak vlastně bychom tyhle ty informace měli mít i proto, aby jsme je byli schopni zastavit v tomhle Entra ID. Protože tohle si myslím, že ty útočníci budou vědět a budou s tím umět dobře pracovat a díky tomu budou dobře exfiltrovat data z Azure nebo z Entra ID. Tak. Chce se, když tak tomu někdo něco teďka zeptat, nebo je, tak se ptejte. Dobrý, tak jdem dál. Koukneme se na nějakou ukázku k těm tokenům, jenom trošku, aby, jsme viděli, jak vypadá, aby to, abych neříkal jenom token, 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 ale vy byste si tam pod tím nic a nepředstavili. Tak zase mám tady nějaký domo, jo? A vidíme už z těch věcí, co jsem vám ukazoval předtím. Takže když půjdeme do toho 365 Stealeru a já rozkliknu vlastně toho kompromitovaného uživatele jednoho, tak už předtím tam byly vidět, že tam jsou nějaký soubory access token a refresh token, jenom jsem je neukazoval. A tentokrát se na ně podíváme. Rozkliknu ten access token. Tak toto je access token. Takhle vypadá. Jedná se o nějaký data, co jsou v JSON struktura, která je v base 64 URL safe enkodování. Moc nám taky neřekne, ale víceméně jsou nějaké stránky, které nám řeknou víc. Takže když vezmu tenhle ten string a půjdu na stránku jvt.ms, MS, protože vlastně ty access tokeny jsou ve formátu JVT, JSON Web token, tak tohle je stránka Microsoftu jak jsem říkal, my tyhle ty tokeny nesmíme nikomu dávat, musíme je udržovat jako bezpečí. Ty lidi strán se protože jí vydá je vlastní Microsoft a zároveň ta stránka píše, že všechno, co tam vložíte, vlastně neopouští váš prohlížeč, protože dochází k dekodování přímo ve vašem prohlížeči. A samozřejmě útočníci se můžou napsat taky všechno a neznamená to, že to musí být pravda. Já jsem si to kontroloval, že to tak je, že to opravdu jako se zpracovává prohlížeči. A další věc je to, že stejně všechno, co vám teďka ukazuje nad nějakým testovacím tenantem, ve kterém žádný data nemám, je to jenom tenant, na který můžu labovat. A jakmile já tam ten access token vložím, tak vidím, že už se mi to nějak, jako by ta stránka mi to rozparzuje, že mi tam k tomu ukáže, co vlastně se v tom access tokenu skrývá. Barevně je to rozdělené na tři části. Ta první část je nějaká hlavička, ve které se říká, jak je podepsaný ten token. Ta modrá část obsahuje ty jakoby, hlavní informace, to kdo, a ta zelená část, ta poslední, je právě podpis toho tokenu. Protože je to, že ten token a každý by si ho mohl vytvořit, čo? takže jak vlastně to udělat tak, aby se ho každý nemohl vytvořit, je to právě proto, že Microsoft má nějaký podpisovací klíče, k tomu se dostaneme asi později, a každý tento token, který vydá, tak on ho podepíše, že to vlastně vystavil Microsoft, a když ten podpis sedí, tak my víme, že to vystavil Microsoft nebo respektive měl by vystavit Microsoft. A tady my se můžeme uh, překliknout na claimy, což v podstatě hmm, tam je decoded token, je to samý jako to Claims, jenom to Claims dostane nějakou, nějaký popis toho, co tam je. A co se píše v tom o, tokenu je audience, to pro koho je určený ten token. Ne kdo ho obdržel, ale za kým s tím tokenem jít, protože ten nám dá nějaký další informace. Takže tady vidíme, že to je grafmaxo.com, což je v podstatě služba, ve kterých se dají zjistit veškerý data patřící uživateli a konfigurovat, a číst nastavení prostě k celému tenantu. Skvělá služba, má to API na, na všechno. Takže my víme, že tenhle ten token byl vydaný proto, to, aby jsme s ním chodili za graf Ten token má samozřejmě nějakou platnost, jak jsem říkal, a tady ta platnost je ukázaná. A my vidíme, že zrovna tady ta platnost je hodina 26 minut, takže to mezi těma 60 až 90 minutama, jak jsem říkal. Mám tam jenom nějakou jinou zónu, protože je dost možný, že na těch počítačích, co používám, že mám jiný time zóny a proto se mi tam zobrazuje time zóna, která je GMT-7. Pak zajímavé věci, co tam máme, je AMR. O, to vlastně říká, jak se ten uživatel ověřil ke své identitě nebo do Microsoft, jakoby do Microsoft na, na, na tu obraz Do 365. Jak se ověřil do 365. A my vidíme, že bylo, došlo k použití hesla, MFAčka, že tam byl další faktor, a RSA, to znamená, že tam došlo k nějakému asymetrické kryptografii. A já vím, že to byl Windows Hello for Business, jo, proto je tam RSA. Takže vlastně je to Windows Hello for Business. Pro jakou aplikaci byl ten token vydaný? Jo, takže vlastně ten uživatel, ten token vzniknul tak, že uživatel šel za Microsoftem a řekl mu, že se chce přihlásit do aplikace M365 Security Analyzer, což je ta aplikace, kterými jsme dali ten grant, že jo, to, to, je to, jak jsem o tom mluvil. Takže tady je vidět, pro kterou aplikaci to bylo vydané a ta audience, jak bylo to první, je vlastně říká, za kým, kdo, má, kdo nebo za kým s tím tokenem jít, protože kdo nám dá víc, nějaký další práva. Dokonce tady máme informaci o tom, že... Uh, při tom ověření uživatel pracoval z nějakého zařízení, který je zaregistrovaný nebo je propojený s Active Directory, to, s ID. A tu, to znamená, že to ten device byl registered, anebo byl uh, Active Directory joint. A ani nevím, jestli Microsoft má v plánu tohleto přejmenovat, takže jestli to bude Azure AD registered a Azure AD joint, anebo jestli to bude Entra ID registered nebo Entra ID joint, to asi čas ukáže. A tady vidíme, který vlastně uživatel nám to schválil, jak se jmenuje, jaký má nějaký údaje, za jaký adresy to přihlášení bylo. Tak a pak tam je ještě tuším jedna věc, která je důležitá. A to je scope. To je vlastně to, jak jsem říkal, že ten token tomu držiteli udává nějaký oprávnění. A tak tady my vidíme, že ty oprávnění jsou FALSE, read, write, all. Takže to znamená číst všechny soubory. Takhle tohle to jsou nějaké zkratky, že a když půjdeme do, ko, jako, do, dokumentace Microsoftu, tak se tam přesně dozvíme, co to znamená ta zkratka, jaký oprávní to dává. Ale řekněme, že tohle je přístup pro čtení a zápis ke všem souborům, to znamená OneDrive plus SharePoint, uh, i souborům, který má na sdílený ten uživatel. Není to jenom jeho OneDrive, ale je to třeba i na sdílený data z jiného OneDriveu. Čtení pošty, odesílání pošty jménem uživatele, uh, Mailbox settings read, write, takže čtení, nastavení Exchange Online a jeho změna, přístup k v bloku OneNote a čtení informací o dalších uživatelských účtech, Active Directory, jakoby základních, takže taky to, jak tam jsou uživatelé, jaké jsou skupiny, jména, hesla, jména, příjmení, uživatelské jména, e-mailové adresy a tak. A myslím, že to je všechno. Tak, takhle vypadá ten access token. Takhle se dá jakoby přečíst, takže když někdo vidí nějaký access token, tak ho můžete dát do toho JVT MS. Ale uh, chci ukázat, že vlastně teď, když se na to podíváme, tak já jsem ty dema natáčel s denním pozastupem, takže ten access token jsem tehdy od uživatel získal v neděli 30. července, ale na hodinách je vidět, že už je vlastně o den později. Takže tenhle access token už je neplatný. Ale jak jsem říkal, my tam máme i ten refresh token, kterým si vlastně můžeme požádat o nový access token. Zase, když se na ten refresh token podíváme, tak je to nějaký řetězec, který je se skládá z čitelných znaků. Když ho vezmeme a vložíme ho do té stránky uh, toho JVT Microsoftu, tak uvidíme, že nám ho to nerozkóduje. A nerozkóduje nám ho to proto, že uh, není čitelný. Ten refresh token, na rozdíl od toho access tokenu, není podepsaný, ale on je zašifrovaný. A jediný, kdo ho dokáže číst, je právě Microsoft. Protože audiencí tohohle refresh tokenu, tenhle refresh token neposíláme nikomu jinému. S tímhle refresh tokenem vždycky chodíme za Microsoftem, takže stačí, že ho dokáže číst jenom Microsoft. Než ten access token není určený pro Microsoft, Microsoft ale je určený pro to, aby ta aplikace chodila za jinýma aplikacema nebo serverama, službama a od nich získala právě nějaký data nebo měla možnost provádět nějaký akce. Tak, takže tenhle ten refresh token není čitelný, ale s jeho pomocí vlastně se dokážeme vydat nový access token a v rámci toho 365 stealerů tady jenom klikneme, že chceme získat nový token. Trvá uh, to sekundičku a tady hnedka vidíme, že došlo k refreshi těch tokenů, takže když otevřu ten access token nový, vezmu ho, vložím ho zase do toho JVTMS a podívám se na ty data expirací, tak vidíme, že expiruje až že aktuální, že expiruješ za, za nějakou hodinu. Tady je vidět, že datum platnosti je hodina 9 minut. Jo? Takže vidíte, že jako opravdu to je mezi 60 a 90 minutama, že ty access tokeny nemají pevně daný. Je tam nějaká náhodnost. Myslím si, že, že to náhodnost to zaved právě i proto, aby to nebylo tak, že v 8 hodin všichni lidi přijdou do práce, přihlásej se a přesně za 60 minut znovu bude nápor na tu autentizační službu a pak zase za hodinu. E, ta náhodnost tam je tam proto, aby to rozprostřelo, pokud možno v čase, to ověřování těch uživatelů a tedy těch, těch tokenů. No a to, že ten token nám je ještě k něčemu jinému, chci demonstrovat tím, že vlastně vezmu jenom nějaký paušový, ani ne skript, v podstatě nějaký paušový funkce, který jsem si seskládal. Uh, ani v tomto případě si myslím, že nepoužívám žádnej, žádnej, žádnou knihovnu, že to jsou jenom jako nativní příkazy PowerShellu. A vlastně díky tomu tokenu já udělám webový dotaz nebo rest, restový dotaz přímo či grafu a vyčtu si takhle všechny, všechny e-maily toho daného uživatele. Hotovo. Takže vlastně, když já ten token nemusím použít jenom v rámci toho 365 Steelera, ale můžu si ho použít vlastně libovolně v jakýkoliv další aplikaci. A jo. A ještě potom tam byl další token v rámci toho device, uh, device code flow. Ten vlastně ten Routus, ty si to zase ukládají do nějakého takového souboru a když si ta sama vezmu ten access token a hodím ho do JVTMS a zobrazím si ho, tak tam zase uvidím informace, k jaký, co, co patří k tomu tokenu. Takže tady vidím, že třeba ta audience je jináčí, což je graf Windows net, což je předchůdce toho Microsoft grafu, tohle to je Azure graf, myslím. Uh, zase tam mám nějakou expiraci tady vidíme třeba, tady jsou ty claimy, které říkají, <coughs> jak byl ten token ověřený. A tady máme FIDO MFA. Takže ten ten token vzniknul tak, že uživatel se účet 365 kam ověřil pomocí FIDO klíče. A pak se tam ještě liší ten scope, kde vidíme, že tady máme právo user impersonation, což je speciální právo, který říká, že vlastně ten token opravuje ke všemu, co má ten uživatel oprávnění. Takže to je v podstatě jakoby token bez omezení. Vlastně může zastoupit vůči tomu graf, vůči té audienci, může vlastně ten, kdo přinese tenhle token, může po té audienci, což je ten graf, je to Windows Net, to bylo, chtít všechno, co by mohl chtít ten samotný uživatel. Co mám z... jo. Tak a jedem dál. A teďka jsme na počítači uživatele. A chci ukázat, že vlastně, když já půjdu do outlookoffice.com, a i když používám webový prohlížeč, tak si otevřu jako developer toolbar. A v rámci toho developer toolbaru vidím, že v síti, co všechno se přenáší, jak ten prohlížeč komunikuje, a já se v něm zkusím vyhledat tokeny. A vlastně vidím, že i v rámci těho 300, jakoby, toho webového prohlížeče dochází k práci s tokenama. A tady vidím, že je nějaký token, accessový token, který zase si můžu takhle skopírovat a můžu se podívat, co ten token obsahuje za informace. A vidím, že to je token vůči pro audienci, což je ten graf Microsoft. Je tam nějaká, nějaká exprace. vidím tam to ověření, že to bylo přes FIDO. RSA, MFA, to ani nevím, proč tam je ještě to rsa k tomu, je možná právě proto, že to je vlastně o přihlášení, který je nejen přes FIDO, ale je to zároveň i skrz uh, počítač, který je registrovaný, nebo joinu do Azure Active Directory, takže tam došlo i k ověření toho počítače, ze kterého se to přihlašuje. Je tam ten, ta aplikace, pro kterou ten token byl uh, vydaný. je tam právě to device ID, protože to je vlastně z toho nějakého join nebo register počítače, to je entra ID. A pak tam vidíme ten scope. Jo, tohle to mi dává možnost jako přistupovat, vidět e-mailovou adresu, číst soubory a, toho uživatele a zapisovat. Tak. Takže to bylo ukázka těch tokenů. Pak oproti plánu existuje ještě jeden token, který jakoby v open out standardu není, ale ten vytvořil Microsoft, je to PRT, je to primary refresh token, takže je to jako refresh -re token, akorát je pojmenovaný primary, a to znamená, že on není skoupnutý na aplikaci. Je to v podstatě token, který je rovný v Kerberosu Ticket Grant in Ticketu, TGT, anebo je to podobný jak uživatelské heslo, protože je to jak uživatelské jméno heslo, protože s tímhle PRT tokenem já si můžu chtít vydat tokeny pro jakoukoliv aplikaci. A je tam právě vzniknul právě proto, abychom měli single sign-on. Jakmile se přihlásíte do počítače, které je registrovaný nebo joinutej do Entra ID, tak se na něm vznikne tenhle ten PRT token a už se si dál přihlašovat, protože ten Windows se postará, vás všude přihlásí právě s pomocí toho PRT tokenu. A řekněme, že Microsoft, když navrhnul tenhle PRT token, tak to udělal docela dobře a je chráněný TPMkem, nebo měl by být chráněný TPMkem, ještě tam prostě se musí trošku pracovat na tom, aby to bylo vynucené, aby se na to dalo splhnout, bla, bla, bla. Uvidím asi při laterálním pohybu a nebo persistenci, jak, by to mohl, jak se to dá použít, zneužít, jak se to chrání. A stejně tak tyhle ty PR ty tokeny vznikají na mobilních zařízeních Androidu a iOSu. A umožňují teda vlastně ovládnout celou identitu uživatele. Uh, jak jsem říkal u toho Outlooku, do aplikací už neokládáme hesla, ale tokeny uh, a můžete se zeptat, čemu je na firmních počítačích, že vlastně do Outlooku nemám už autorské jméno heslo, ale že tam mám nějaký token. No na firmním počítači je to asi v celku jedno, protože na firmním počítači se neustále ověřujeme tou naší identitou, jsou tam ty PR ty tokeny a tak, nebo je tam ten PR token. Ale třeba na v soukromém počítači, kde se uživatel přihlásí jenom do Outlooku, je to docela fajn, protože pak na tom počítači nejsou plný credentialy, ale je tam jenom nějaký omezený token, který umožňuje přístup jenom k e-mailu. A když, by, když dojde k kompromitaci té stanice domácí, tak ten útočník si neodnese celou identitu toho uživatele, ale odnese si přístup třeba jenom do Outlooku. Což bych řekl, že jako samozřejmě není to ideální, ale je to lepší, než když tam bylo uživatelské jméno heslo, kterým se mohl přihlásit kompletně vůči identit... kompletně 365 kam mít přístup ke všemu a přihlásit se ještě do firmní VPNky. Takže takhle to zní poměrně optimisticky, je to fajn, pojďme se vrátit k tomu, jak jsem říkal, že pro na, vrázky na čele nám zprávcům budou dělat právě to, ta možnost práce ze svých vlastních zařízení. A to proto, že ty zařízení nemáme jako zprávci pod kontrolou a uživatelé můžou své přihlašovací údaje nabušit úplně do všeho, i do cizích počítačů, a nám to způsobuje situace, kdy může dojít k kompromitaci ty uživatelské identity. No, hlavně při těch transferech útocích pozorujeme to, že častokrát uživatelské údaje, a on promluví Active Directory, utečou právě z domácího počítače, protože ty uživatelé se přihlašují, pracují z domácího počítače, musí se ale přihlásit do wepenky a do ty VPNky se přihlašují svým Active Directory účtem. A jelikož na tom počítači častokrát bývá ma malware nebo keylogry, jako spousta uživatelů si myslí, že když jsou power useri, že vlastně se jim nemůže nic na počítači stát, nebo třeba tam mít antivirus a můžou stahovat nelegální software, tak přesně tyhle ty uživatelé častokrát mají nějaký keylogger nebo malware ve svém počítači, který jenom sbírá přihlašovací údaje a cookies, a na, který posílá vlastně svým pánovi a tento potom někde zpeněžuje na fóru, kdy to prodává jiným útočníkům, který to právě nakupují, do penky se přihlásejí a jakoby nějakou vnitřní cít. A blbý je, že my tyhle ty počítače nemáme pod kontrolou, takže tam nemáme antivirus, nevíme, jestli jsou aktualizovaný, jestli vůbec nejsou vykrekovaný ten, ten operační systém. Jako obtázka prostě v podstatě zní, proč, proč někdo krekuje software, dá si s tím práci a pak ho všem nazdílí zadarmo, co z toho ten člověk má. Jo, tak dřív to, dřív to jako bych řekl, fungovalo, ale v tuhle chvíli se všichni nějakým způsobem potřebují uživit a častokrát právě k těm krekům přibalej malware. V podstatě ty útočníci teďka, co jsme řešili v nějakým jiném školení, dělají to, že přišli na to, jak speněžit gmailový účty nebo facebookový účty lidí, protože ty lidi častokrát za ty e-maily nic moc nezaplatí, ani tam není moc, čím by se dali vydírat. Ale spousta gmailových, googlovských účtů nebo facebookových účtů má k sobě přidanou platební kartu a mají povolat, by, a jsou, použi, jsou, používají se k, k, k nakupování reklamy AdWords, Facebook. A co, na co přišli ty útočníci? Že když se dostanou takovýmhle účtu, který tam má zadanou platební kartu, je autorizovaný pro vytvář, jako pro, uh, pro nakupování reklamy, ne, reklamního prostoru, a zároveň má autorizaci na nějakou částku. To znamená, že když ten účet protočí 100 táců měsíčně, tak prostě oni můžou protočit 100 táců, 200 táců, nepřijde to nikde nikomu podezřelý, tak oni udělají to, že. Samozřejmě, co budou dělat, co budou promovat. No asi nebudou promovat svůj e-shop, protože žádný e-shop nemají, ale co promujou těm tou reklamou, jsou zase nějaký phishingové nebo falešní stránky. A vezmou třeba Anydesk, Teamover, uh, nějaký malování a tak, uh, puty, jakoukoliv aplikaci, která je třeba firmwareová, a ty uživatelé ji stahují tak, že jdou na Google a řeknou puty, protože si nepamatují, ze který stránky stáhnout puty, nebo ze který stáhnout min, min, min A oni vlastně si zaplatí reklamu. Oni udělají flashnou stránku pro puty, nebo AnyDesk, zaplatí si reklamu, tudíž vyjedou na prvních třech pozicích a ten uživatel, když vlastně vyhledává AnyDesk, tak se dostane spíš na stránku těch útočníků. Ta stránka je buď to zase zmirorovaná, nebo častokrát vypadá hezčej, protože ty bezplatné nástroje častokrát mají vošklivé stránky, protože na to ty autoři nemají peníze, čas nebo jim to nepřijde důležitý. A ty oběti si stáhnou vlastně tu aplikaci, od útočníka, ale útočník ty aplikaci právě přibalil malware. A ty lidi, jelikož jsou schopní psát kraky na software a obcházet software ochranu, jsou zatraceně dobrý v tom psát i malware, tak aby to neodhalil antivirus, i když na, tom, na ty senice. Takže pak dochází k tomu, že tyhle ty počítače jsou kompromitovaný a jakmile na nich uživatel se začne něčím přihlašovat, tak ty informace můžou utíkat útočníkům, kteří si to koupí a pak to použijou k dalšímu útoku. A vlastně to je ten problém, a vysvětlím, jak by to mohlo vypadat, nebo co ty útočníci na těch počítačích můžou vzít. Takže, jak jsem říkal, najednou máme na těch počítačích tokeny místo hesel. Jak těžký je získat někde nějaký token? No, tak když vezmu ten Outlook, tak mám nakonfigurovaný Outlook, ten Outlook má v sobě token. Takže on se normálně jde ten Outlook se objeřuje v Exchange online, jak získat ten token, no tak můžu jít do, do správ, nebo do task manageru, vlastně celý se to dá naskriptovat. já to ukážu jenom tak, aby to bylo v GUIčku, vezmu Outlook, dám vytvořit hmm, a memory dump, memory dám se mi vytvoří, ten se vezmu, otevřu si PowerShell, otevřu si jenom předpřipravený příkazy, abych to tam nemusel psát, Uh, dám tam tu adresu nebo to umístění toho dumpu a pustím na to jenom aplikaci strings, která je přímo od sysinternalsu, která vlastně v tom memory dumpu hledá textový řetězce a potom v tom textovém řetězci hledám, jestli to má podobu toho access tokenu a pak ty access tokeny si nechám sparzovat a vyhledám si jenom access tokeny, který patří vůči tomu grafu. No, takže to, to je v tomhle posledním případě. A už tam mám access tokeny. Jediný co, že jak jich tam tolik a já jsem to zazumoval, tak se mi ztratilo, kde začíná jeden tok, token a končí druhý, uh, tak se vytáhnu jenom jeden token. Jo? A mám ten token, můžu si ho vzít a můžu s ním mít, že, uh, buď to si ho můžu se na ně podívat v JVTMS, a nebo si ho přetáhnu na tu stanici útočníka a vezmu si zase pavršel. Klidně si můžu vzít ten obdobný PowerShell, co jsem měl předtím, a jenom proto, abych stáhnul ty uživatelské e-maily. Ten access token, který jsem tam měl, tam vložím. Pustím to a mám přístup zase k uživatelským e-mailům. S tím, že můžu ukázat něco víc, takže v podstatě ten token jsem zjistil, že ve je vlastně možnost přistupovat i k souborům toho uživatele. Takže si můžeme vyčíst, jaký soubory má na OneDrive. Tam, když bych to zastavil, tak tam je vidět jméno toho souboru, jak je velký, kdo ho vytvořil, blablabla. A to, co je ještě důležité, je, že tam je nějaký atribut download URL, kterou v podstatě já můžu zavolat a stáhnu si ten soubor. Takže těmhle dalšíma příkazama já v podstatě vydampuju. Dropbox, ta, ne Dropbox, OneDrive toho uživatele s jedním access tokenem. Jako můžeme říct, že ten access token má krátkou platnost těch 60 až 90 uh, minut. Zase tady je to komplikovanější v tom, že Microsoft přichází s nějakou novou technologií, který se říká, uh, ježiš, uh, Uh, jsou to tři písmena, jako v podstatě je to neustálý monitorování access tokenu, protože ty access tokeny předtím nešlo zneplatnit, jakmile nešli zneplatnit, oni museli by expirovat. Nemohli jste nikde říct, že už nechcete, aby platili, teďka je tam nová technologie, která říká, že ten token může mít kratší plat, ta, se dá zneplatnit, musí to zase být pod, je to dost komplikovaný, musí to být pod služby, blablabla, bla, bla. Ale to, co udělali, je, že ten token už může mít teďka platnost přes 24 hodin nebo něco takového. Takže to dává tomu točníkovi, když jednorázově ukradne ten token, že k němu má přístup po delší dobu, ale zároveň, jak vidíte, jako vydampovat někomu OneDrive, tak na to stačí i ta hodina. Když to máte naskriptovaný a víte, co chcete, tak vezmete token, buchnete to tam a za 30 minut, jako je to, co jste potřebovali. To je jenom ukázka, že ty soubory jdou. Dobrý je, že ty soubory nestahujeme od uživatele, jako z jeho počítače, ale stahujeme přímo z webu Microsoftu, takže tam máme i lepší konektivitu na to, aby se to hezky stáhlo, aby se to neposílalo pomalu. A když půjdeme do toho JVT a ten token tam dáme, tak vlastně uvidíme i zbytek těch, nebo uvidíme ty claimy, které tam jsou. Ta audience, že to slouží pro přístup na graf Microsoft. Jaká je tam platnost? Ano, tady ještě krátký token. jak to bylo vytvořené, no, takže MFAčko, Windows for Business s MFAčkem. Pro jakou aplikaci byl ten token vydaný Microsoft Office, že? my jsme to jenom ukradli a použili jsme si to sami s PowerShellem, že to bylo pro zařízení, které bylo skrz AD Registered nebo Joint. A tady je Scope, tady jsou všechny oprávní, které ten token má. Takže ten Outlook má těch oprávní jako docela dost. Tak ještě pak, když jsem zkoumal, že, jak to dělají lidi další, tak vlastně my to nemusíme tahat všechno z memory dumpu, ale Outlook se spolehá na nějaký systémový úložiště, který je v nějaký cestě, co je tam vidět, to Diego, je abdata Updata, jak Token, Broker, Cash, tam je těch souborů hodně, jak vidíte, a my v podstatě si můžeme ty access tokeny vytáhnout rovnou z tohohle. Výhodou je, že nezískáme access tokeny jenom Outlooku, ale všech aplikací, které nějakým způsobem volají systémový volání na Windowsech. A v těch Windowsech rozhodně ještě někde jsou schovány i refresh tokeny, takže kdybychom jen sem nedopátral kde, ale jako daj se krás pak i ty refresh tokeny a nemít přístup jenom. 90 minut ale mít přístup další dobu. Jediný, co je, že když budeme pracovat s Refresh tokenem, tak uh, budeme pracovat i vůči Conditional Access a ta nám může třeba někdy ten přístup přiznout. No a, jo, a tak tady vidíme, že jsme vytáhli ten Access token i z toho systémového uložení, což bylo mnohem jednodušší, čistší, rychlejší, bez nějakých komplikací. Tak uh, v podstatě tady jsem ukázal access tokeny, stejně se to dá dělat s refresh tokenama. Pokud bychom ovládali ten počítač po další dobu, tak můžeme zneužívat ten PRT token, i když bude chráněný TPMkem. A to z toho důvodu, že my v podstatě si z toho počítače uděláme loutku. My pokaždý, když budeme chtít, aby se nikam přihlásit, tak v podstatě to přepošleme tomu počítači, který ovládáme, on nás přihlásí a zpátky nám pošle refresh token nebo access token. Jo. A je jedno, jakou používáme metodu prověřování, protože ta metoda je použitá jenom proto, aby vznikly ty tokeny. Ale jakmile vznikne ten token, tak je hotovo. A je to jenom textový řetězec, který můžeme ukrást. Jo, a na schvál jsem právě v těch demonstracích používal Fido, nebo jsem používal Windows Hello for Business, proto abych vám ukázal, že i ty moderní metody nás nechrání proti krá... jako krádeži těch artefaktů, které po přihlášení vznikají na těch počítačích. konečně access, access se uplatňuje jenom při vydávání access tokenu, to znamená při uplatňování refresh tokenu, ale ten access token jako takový už ten konečná access nechrání. A jak jste viděli, i to, že vyžadujeme třeba hybrid joint device nebo hybrid device, compliant device, tak hybrid joint device nebo compliant device, tak to neznamená, že toto útočníka zastaví, protože vlastně ta vlastnost je potom vytetovaná nebo uvedená v tom access tokenu a když já s tím access tokenem přijdu a i když už to používám na počítači útočníka, tak ale pro toho, komu jsem ho přines, on si myslí, že jsem na tom hybridním zařízení. No a pak jsem narazil ještě na jednu skvělou věc, která se vám bude, věřím, líbit stejně, jako se líbí mě, když jsem na ní objevil, protože ta trošku jako ukazuje, že máme, že máme větší problémy, než jsem si myslel, i co se týče nějakýho, nějakých VPNek. Ukážu. ukážu no. no a ta tapeta, protože se koukáme na počítač, domácí už, počítač uživatele. A jelikož je to bezpečný, tak domácí uživatel používá VPN, Forte VPN. -ku. A jelikož máme identity providera, tak vlastně máme ověřování učit 365. Krása, jo. To je jednoduchý. Uživatel dá, že se chce přihlásit, objeví se mu prohlížeč, že jo, logi Microsoft Online, jde na přihlášení 365. Normálně se tam přihlásí. Chci ukázat, že když v tuhle chvíli půjdu na portál office.com, tak vidím, že nejsem přihlášený. Jo? to ukazuje jenom proto, že vlastně my se přihlašujeme do VPN. -ky. A jelikož chci, aby to bylo super bezpečné, tak se přihlásíme fidoklíčem. klíčem. No. Tak přihlásíme se FIDO klíčem. Vybereme si identitu na tom fidoklíči. klíči. Diego poslouží. A říkám, a ještě se mě to ptá, chcete zůstat přihlášený? Ne, ne, nechci zůstat přihlášený, protože to je domácí počítač, a já se přihlašuju jenom do VPN. -ky. Já nechci být přihlášený kamkoliv jinam. Jenom ta VPN. -ka. Je to bezpečné. Dáváme nou, objeví se nám zpátky VPN, connecting a VPN se přihlásí, jsme přihlášeni. Je to dobrý, ten prodejč můžeme zavřít. Já ten prodejč nezavřu a budu vlastně demonstrovat ten problém graficky. Chci říct, že pokud by jsme byli společně v tak si to naskriptujeme a udělá se to všechno na pozadí, aniž by to ten uživatel viděl, a aniž bychom potřebovali na to další čas na tu práci. Ten prohlížeč může zavřít v podstatě potom okamžitě. Ale chci vám demonstrovat, co se právě teďka stalo. I když jsem zvolil, že nechci, aby byl dále přihlášený, tak já zůstávám přihlášený do 365. A když tam prohlížeči půjdu na portál office .com, tak jsem ale přihlášený najednou. Takže já jsem se sice přihlásil do penky, ale nepřihlásil jsem se jenom do penky. Já jsem se přihlásil k celé své identitě na tom domácím počači a to je zatracený problém, jo. protože v podstatě na tom počítače je něco, co když ten útočník teďka ukradne, tak má celou identitu uživatele a krom toho, že může do té wepenky, tak může vlastně ke zbytku těch dat, které ten uživatel má. A to něco, co tam zůstává, je, je cookie. Je to cookie vůči Microsoft online. Login Microsoft online. a Demonstruju to zase jenom v guičku, otevřem si Developer Tools. Dobrý, já potřebuji vidět cookie, který je pro tu danou službu, jenomže když ji dám, tak tím, že jsem přihlášen jak mě to přepošle na portál Microsoftu, což nechci, takže tam dám jenom neexistující -ne adresu. To mi ale stačí pro to, aby mě ten Developer bar ukázal ty kuky, které tam jsou. A mě zajímá jenom jedno cookie, Zajímá mě tohleto SSL out cookie. To, co tam je vidět za hodnotu, vypadá, jak refresh token, možná to je refresh token, uh, nedokážu to říct, nedokážu to kontrolovat Důležité je pro mě, že si to můžu skopírovat. A když to vezmu na počítač toho útočníka, otevřu si prohlížeč, půjdu teďka na o, ten portál office.com, tak vidím, že jsem na obrazu si pro přihlášení a nejsem přihlášený. A to, co udělám je, že zase si otevřu ten developer toolbar a vložím tam to cookie, který jsem ukradl tomu uživateli. Takže tam dám, jak se jmenuje to kůky, dám tam tu hodnotu, kterou jsem si odnes, upravím ještě nějaký další atributy, tak aby to odpovídalo tomu, co Max to A jdu na portál Fiskom a najednou jsem přihlášený pod plnou identitou uživatele pod tím Diegem. Můžu se otevřít Outlook, můžu se otevřít OneDrive, je to jedno, všechno bude fungovat. No. Nic moc. Takže v tuhle chvíli vlastně se na počítači oběti nebo uživatelé na jeho domácím počítači objeví plná identita 365, když se hlásí jenom do jedné aplikace. Tě můžu vzít, jako, že vznikají tam nějaký tokeny, stejně jako jsem mi ukazoval předtím, já když ten token vezmu a podívám se, na přiháš, jakoby na vlastnosti toho tokenu, tak zase uvidím, ta audience je jedno, já v podstatě mám jednu identitu, to je jak bych měl ten PRT token, takže si můžu vydat scope, jaký chci pro jakoukoliv službu, ale co chci vidět je ještě, s jakýma atributama mi budou všechny tokeny vydaný, protože moje identita byla ověřena přes FIDO MFA a tím chci jenom říct, že i když vlastně jsme měli tuhle tu anti-phishing techniku, tak ta je, není, nás nechrání proti už vydaným, nechrání nás proti ukradení těle těch artefaktů, který se váží o přihlášení. A zároveň, pokud něco někde na konečnou Access budeme chtít říct, tak a tohle je nejdůležitější aplikace a my do ní to povolíme jenom právě přes FIDO, protože FIDO se nedá ukrást, ta klíčenka nebo dá se ukrást, ale bez otisku prstů nebo pinu se vlastně nikdo nepřihlásí a nejde to, uživatel to nikam nemůže vyplnit a nemůže to dostat, jako by nemůže se to vyfišovat. Tak je to blbý, protože, jak vidíte, ta identita se ukrást dá, i když je ověřená přes to FIDO. Uh, tady chci vlastně zase nějaký uh, vlastnosti k tomu. Uh, jasně, přihlášení do jedné aplikace, o který si myslím, že se přihlášem do jedné aplikace na nedůvěrný počet, či kompromitovalo svou identitu. A třeba jedna z vlastností v Conditional Access je uh, Conditional Access Sign-in Frequency, kdy říkáme, že, uh, což my používáme, že pokud chcete přihlásit do vpn tak to vyžaduje, aby to přihlášení bylo nejstarší ne díl, jak jednu hodinu. Což je fajn, ale chrání to jenom proti, jakoby chrání to jenom proti části jak ten útočník teďka ukradl tento cookie a ten token, tak ho v podstatě může držet, nevím jak dlouho, jako dlouho, dlouho. A možná až do, nekonečna, pokud tam je ten refresh token. A je to v pohodě. Jo. A tahle ta politika ochrání jenom tu vpn ale ne zbytek těch služeb a informací. Ten útočník tam může být přinášený, jak dlouho chce, ale pokud se třeba po pěti hodinách pokusí přinášet do vpn tak ten Maxo řekne, dobrý, ale teď jsem si přihlásit znovu, pokud chceš do té VPN, protože ta VPN má nastavenou politiku, že ten token nebo to přihlášení, když se dostáváš do té VPN, nesmí být starší než hodina, což už bude, ale zbytek aplikací Outlook, OneDrive, SharePoint budou dostupný tomu točníkovi. Na tom místě chci říct, že jako, Neskoušel jsem to, po další, jakoby neskoušel jsem počkat pět hodin, 6 hodin a zkusit, že to tak funguje, věřím tomu, že to tak funguje, ale zase spousta těch věcí, jak říkám, je to hodně, je to komplexní, můžu se taky mírit něčem, to, jako to, co jsem vám ukázal, tak jsem vám ukázal, tam jako není pochyb, něco, co říkám, můžu se mírit, nebo jsem to mohl špatně interpretovat, nebo jsem to mohl špatně pochopit, budu rád, když mě když tak opravíte, nebo jako doplníte, stát se to může, Vzkázíme se a vyprávíme si o těch věcích právě proto, abychom se společně učili a abychom se společně vzdělávali a posouvali vpřed. Dal no, jsem si takový jeden malinký obrázek, uh, možná bych ho ještě pak mohl trošku překreslit. Chci říct, že vlastně podívejte se, jak se nám změnila torba. Active Directory bylo o tom, že jsme měli uživatelské jméno heslo, to jsme dali uživatelům a to bylo, jak se mohli přihlásit do sítě nebo do systému. Ale tady na jednou těch přihlášovacích metod máme spoustu. Máme hesla, máme autentikátor, máme Windows Hello for Business, máme FIDO klíče, certifikáty a máme i self -serve, Password Reset portál. Což si myslím, o tom se málo mluví, ale to, to si myslím, že ještě bude jako dobrá zábava, že to bude jeden z initial vektorů do budoucna. A kam tohle to, cokoliv, jako uživatel z toho něco může použít pro to, aby se přihlásil pod svou identitu. Ale on se přihlášuje na nějakém zařízení a na tom zařízení můžou vznikat tyhle ty artefakty, které dávají tomu útočníkovi nebo nikomu, kdo to zařízení ovládne, možnost vlastně tomu uživateli zase ukrást část identity. máme se řazený odzora a podle toho, jak moc jsou silný, takže tam uživatelský jméno heslo, je to tam PR, token, tokeny, je tam právě to cookie, který jste viděli teďka, že se dá ukrást, je tam uh, mailová schránka, když se vyskytuje na tom zařízení, tak právě se self, serve password, trace tam vlastně, já můžu dostat uživateli heslo a tady dál dá, dá, máme hotovo a máme jeho identitu. Je tom tím, že jsem se dostal k mailboxu, jo. Jsou tam cookies do dalších služeb, je tam Refresh token, Access tokeny, SAML token. a, a pak tam vlastně někdy k tomu útočníkovi nejde o to ukrást celou identitu, ale ukrást jenom část dokumentu. Ale třeba ty dokumenty už na tom pečači jsou, třeba ten uživatel má. Outlook nakonfigurovaný, takže ten útočník má přístup ke všem e-mailům, má tam třeba OneDrive, takže má přístup ke všem souborům. A to tomu točníku stačí a vlastně je konec toho útoku, protože ten útočník dosáhnul svého cíle. Vždycky to nemusí být jenom o tom ovládnout celou síť a být globální, administrátor. Tak a pak tady máme ještě nějaké další hrozby, které bych rád doplnil. Jsou nějaké hrozby, které jsou mimo naší kontrolu. Jak jsem říkal, ta Entra ID funguje jako software as a service nebo service as a service, software as a service, kdy vlastně Microsoft je zodpovědný za běh těch virtuálních nebo fyzických serverů, na kterým je to provozovaný a za jejich bezpečnost a za jejich pečování. A jak jsem říkal, ty, ty tokeny jsou podepsány nějakýma klíčema Microsoftu. A Microsoft je zodpovědný za to, že ty klíče, ty privátní klíče mu neuniknou. No a co se stalo před pár týdnama je, že Microsoftu jeden z těch klíčků unikl. A tudíž ty Číňani, kteří se k tomu klíče dostali, vlastně mohli vydat, oni se mohli vydat za libovolnou identitu. Kokoliv. Řekněme, ty klíče, které utekly tak podle toho, co jako psali, v podstatě oni umožňují podepisovat tokeny jenom pro uživatele, kteří jsou v mimo fremní sféru, ale pro ich uh, Exchange Online, SharePoint asi, OneDrive taky a pro aplikace, které jsou multitenantní a podporují přihlašování jo, účtů, které jsou právě z té osobní sféry, tak byli zranitelní, protože tam měl Microsoft špatně udělanou, uh, měl tam špatně jakoby udělanou validaci a ten token, vlastně ty útočníci ho podepsali tím privátním klíčem, který byl určený pro podpis jenom těch, uh, jenom pro podpis těch účtů jako Microsoft Live, ale Microsoft to špatně validoval a umožnil, jakoby v podstatě řekl, sice k tomu ten klíč, nebo takhle, ten klíč k tomu nebyl určený, ale je to náš klíč a je v pořádku, tak to validujeme a pustíme to, nebo budeme, budeme ten token považovat za, za validní. Chci tím říct, že v podstatě my můžeme dělat všechno dobře, ale můžou, Microsoft může udělat chybu a ta chyba ohrozí vlastně všechny jeho zákazníky, všechny uživatelské účty na světě. A jeden z těch, jedna z těch možností je právě unik těch podpisových klíčů pro ty tokeny. Kde ten, kdo má ten privátní klíč, si může vyrobit ten token, že? tak to je, vy si tam napíšete, co chcete, a pak si to podepíšete tím klíčem. A když půjdete za jakoukoliv aplikaci, tak řekne, no, podepsáno Microsoftem, důvěřujeme, je to ten uživatel, má tyhle práva, tady má ty svoje data, nebo tady akceptu změnu jeho nastavení, jelikož o to požádal. Byl by, nebo řekl bych, že Microsoft tenhle ten problém se snaží trošku bagatelizovat, ani se to tak nerozmazávalo, ale bylo to velký problém. Microsoft pořád netuší, jak mu ten privátní klíč unikl, jasně, tak ty klíče vyrolo, vyroloval, díky tomu asi všichni globálně dostaneme možnost jako pokročit zdarma, ale a, a věřme tomu, že to jako poslouží Microsoftu jako varování tak, aby se už tohleto neopakovalo. Na druhou stranu, Microsoft má lidi, má peníze, má motivaci to mít líp zabezpečený a řekl bych, že naprostá většina organizací to nedokáže zabezpečit líp než Microsoft a to, že se ten problém stal Microsoftu, by se těm firmám stal stejně tak. A ani by ho nebyli schopni detekovat. Prostě tak to je, ty věci jsou složitý. Je to složitý. Takže výsledek je, ano, Microsoft to pokazil, ale stejně je to lepší, než si to dělat sami. Další možností, O, který si myslím, že se dobrou budoucna můžou stávat, je to, že třeba bude malware přímo na mobilním zařízení, protože jak je malware na mobilním zařízení, tak si můžeme představit, že uh, když to dobře napíšou, tak pokud se můžeme uvěřovat jenom tím, že v mobilním Microsoft Authenticatoru vlastně přepíšeme číselný kód, no tak co když bude malware na tom mobilu a ten útočník vlastně vždycky, když se bude chtít přihlásit, tak ten malware vlastně to potvrdí to přihlášení té aplikaci a skryje ještě tu aplikaci, tak by ten uživatel o tom nevěděl. Stejně tak jsou to mobilu ty PR, ty tokeny, takže teoreticky ani nemusí docházet. Ten mobil ho může přihlásit sám, ani to nemusí přes tu A další možností může být zneužívání toho o, portálu, který slouží pro to, aby si uživatelé sami mohli resetovat hesla, protože co jsem koukal, tak to vypadá, že výchozí nastavení toho portálu je takový, že uživatel jde na přihlášací obrazovku, vyplní špatný heslo, máš se mu nabídne, že si to heslo může resetovat, pokud ho zapomněl, on řekne, že jo. A vlastně o, aby mu to Microsoft povolil, tak se ho zeptá, ať mu schválí push notifikaci na mobilu, nebo mu uh, pošle če, či kód jednorázový sms nebo mu pošle jednorázový kód e-mailem, který když ten uživatel přepíše do toho formuláře, tak Microsoft řekne dobře, důvěřujeme, že seš to ty, tak se zadej nový heslo. A ve chvíli, kdy mi ovládneme počítač oběti, bude tam mít Outlook, půjdeme na self -serve portál, dáme resetovat heslo, z Outlooku se vybereme uh, ten uh, kód a vyresetujeme uživatel heslo. Díky tomu získáme přístup k celého identitě, nebudeme omezený jenom tím tokenem, co je v Outlooku. Nevýhoda je, že ve chvíli, kdy se heslo, tak vlastně uživateli přestane fungovat část jiných přihlášení a on si to všimne, že mu bylo to heslo versetované. Ale třeba v tu chvíli už nám to bude stačit, protože, jak uvidíme v druhém školení, existují jiné metody, který, kterými budeme schopni si tam rychle udělat nějaký jiný backdoor, tak aby když si to heslo změní zpátky, aby jsme mohli ovládat dál ten uživatelský účet souhrnu, o, vlastně ten initial vektor může, tohle to jsou metody, jak dělat ten initial vektor, nebo jaký jsou pravděpodobný. Vlastně o tom všem jsem mluvil, o, tady jsem to nechal jenom pro nějaký souhrn, kdyby se k tomu potom zpětně někdo vracel. A o, to je za pak tady pro vás mám nějaký další zdroje, kam se kouknout, super články nebo videa, doporučuji slídnout, o, slidy potom nazdílím a jinak je to ode mě všechno skončili jsme za nějaký ty dvě hodinky, takže nám to hezky vyšlo. Děkuji vám za pozornost, děkuji, že jste si na mě udělali čas o prázdnia. Doufám, že to pro vás bylo přínosné, že to nebyl ztracený čas, ani že jste nebyli ztracený během té přednášky, že se mi podařilo to podat nějakou srozumitelnou formou, snad i hravou a budu se těšit. O, asi zhruba za tři týdny bychom mohli udělat další školení, kde bychom pokračovali laterálním pohybem a persistencí. Tak děkuju moc a jestli máte ještě nějaký dotazy nebo chcete něco probrat, tak jsem tady pro vás.